Vojtěch Braník Dvořák je český herec, podnikatel, tvůrce videí a dnes hlavně youtuber, známý svým pořadem z kotle. Říkáš si, hele, dělám něco, co někoho baví a hlavně, ty vole, to baví mě. Ty jo, proč já to nedělám od malinka tohleto? Chození na fotbaly a bavit se s fotbalovými fanouškama a řešit ten fotbal. Mluvili jsme o tom, proč dal výpověď v divadle, probrali jsme jeho kapelu a ptal jsem se ho také na zážitky na cestách po Jižní Americe. Furt někdo hrál na kytaru v autobuse, furt někdo někde zpíval, furt tančili na ulicích. To jsme jeli do Amazonie, na lodičce rozbil se jí motorek, on nám říkal, nedávejte moc ty ruce z té kánoje do vody, protože jsou tady anakondy, on ten motor nemohl spravit, tak odsek mačetou nějaký bambus, takhle jsme to tam dopádlovali. Taky jsem byl hlavně na Boca Juniors, že jo, za kterou hrál Maradona v Buenos Aires. Bavili jsme se o kauze Belmondo, co chystá na euro a hokejové mistrovství světa a jakými zásadami se řídí při natáčení na stadionech. To je základ točit toho, kdo chce, aby byl natočený a ne toho, kdo nechce. V kotli se netočí. To je hlavní pravidlo a to jsem vždycky respektoval. Dlouho bylo ticho, ale PH Plus Show je zpátky ve hře. PH Plus Show. Blíží se Vánoce, Vojto? Máš to rád? Vánoce? Mám, ale nemám rád ten stres kupování dárku. Měl jsem to dřív rád, jako fakt udělat někomu radost. Třeba mýho mladšího bráchu. O 2 roky jenom mladší, takže podobný hovado jako já. Mm-hmm. A toho jsem normálně dokázal, mimochodem youtuber u Kaškáru, když tak, kdyby to někdo nevěděl. Okay. Tak toho jsem rozbrečel u vánočního stromečku, protože jsem mu dal našeho domácího králíka fotku, zarámoval jsem to, on to rozbalil a normálně se rozbrečel a pak jsme řevali teda celá rodina. Jako jeho králíka? No, on byl i můj. Jo, vy jste měli... Bobinu, no, to byl Bobeš, ale pak se zjistil, že ho asi nemá, tak to byla Bobina. Ok, no, ale protože podle mě se lidi dělí jenom na 2 skupiny, ty, kteří Vánoce milují a ty, kteří je totálně nenávidí, takže pokud máš nakoupeno, jako, tak už v podstatě jsi potom v pohodě, ne? Ještě nemám nakoupeno. Nemáš? Ne. Ne, fakt jako, hele, já už poslední roky to dělám tak jenom, že to musím v hlavě vymyslet. Mm-hmm. Jo, a pak už to hledám jenom na internetu. Objednáváš. A posílám si to. A nebo když vím, že to mám už i po telefonu třeba v tom obchodě, tak si to jdu jenom vyzvednout. Ale to chození v té davové psychóze po těch krámech, to já nesnáším, ale to nemusí být ani Vánoce. Já to prostě nesnáším úplně, jako obchodní centra a krámy a kupovat si věci, mě oblíká manželka a jako já jsem jako v tomhle tom úplnej autista jako. Já nemůžu jít do obchoďáku. Jo. Jak to slavíte? Klasika prostě, kapr stromek. Kapr stromek, ale máme to vždycky tak jako v listopadu, ke konci listopadu, když zaznamenám, že se blíží Vánoce, tak si vlastně doma musíme říct, počkej, tohle je lichej rok nebo sudej, protože my to máme, jak je žena ze Slovenska, tak my to máme jedny Vánoce s našima v Čechách, mm-hmm. jedny Vánoce na Slovensku. No a samozřejmě v listopadu teprve začneme zjišťovat, kde jsme byli loni, jak si to nepamatuješ. Takže letos nás to čeká na Slovensku. Mm-hmm. No tak co, no jak to slavím, zase sednu do auta, zase něco převážím. Prostě naložíme auto, jedeme prostě jak zbalený na dovolenou a pak zase zpátky. Kam na Slovensko? Malá Fatra, vesnice, mm-hmm. vesnice na Malý Fatře, tam je to teda super, když je sníh, ale i když není, tak je to paráda, protože z okna vidíš ty hory, tam jsem si to prošel, jasně. Češi to tam milujou, já jim furt říkám, tady máte takovou stodolu malou na té zahradě, udělejte z toho Airbnb nebo něco a budete tady mít furt český turisty a můžete vydělávat. A tak to pak někdy udělám já. Pak A kdy pojedete? Už nějak dřív? Nebo? 23, ještě se hraje hokej 22. A to se jede tam dlouho, ne? Jede se tam, no já to jezdím 6, dlouho. 7? Já rád stavím. To benzínky, jo? Jo. A takže benzínky, polívčičky, procházky, takže mi to jede mi 7 hodin. Super. Ne, ale dá se to za 5. Za je 5. To za Žilinou, no. A jedeš jakoby normálně na Brno, klasika, na Bratislavu po dálnici? Ne, Slavkov, u Brna, nad Brnem, doprava a serpentinky přes... Buchláky. No. A tam to je zase hezká cesta. No. Jo. A Razová, tam je Motorest. A tam je Zelňačka a tam musí být. Jasně. No a pak jsou klasický ty svátky, že...
U stromečku normálně. Arky, no. Jasně. Tam jsou korbáči, kyborovička na Slovensku. Mm. A v Čechách vínečko spíš, řízky, kapry je. Klasika. Na obouvanost. Ale ty jsi z Prahy, pocházíš z Prahy, narodil ses v Praze. Celý život jsi žil v Praze. V podstatě. No, třeba do 20 let? No, do konce damu. Narodil ses v Podolí? V Podolí, no jasně. No, v Podolí, Dobráníka už jenom skoro kousek, ale první rok jsem strávil ještě v Nuslích. A pak už jsem byl od prvního roku v Bráníku až do konce damu vlastně. A jak skončilo damu, takže to nějakých 25 mi bylo. Takže furt Pražák, Pražák, Pražák a najednou prask a 9 let v Hradci Králové. K tomu se dostane, jo? Proč se ti říká Braník? A proč jsem z Bráníka? Vůbec, hele, třeba to pivo, mě to až štve, jo, že si to lidi myslí, že jsem nějaký prostě pivář, který pije furt jenom Bráníka. Jako patriot musím říct, že jsme rádi, že máme tohleto pivo v Bráníku, ale není to úplně můj favorit, jo, jasně, třeba, a to tady může poprvé zaznít, třeba nějak, že jo, jako nevyhledávám to, ale říká se mi, prosím tě, proto je to jednoduchý. Já jsem hrál za ABC Braník fotbal, od malinka. A když jsem přišel do prváku na Gympl, tak jsme hráli Ačko proti Bčku. Já jsem byl Bčko proti Cčku, dokonce jsme hráli. Já jsem byl Bčko a v Cčku byl kluk, který hrál za Chodov a on tam vždycky řval na tom těláku. Hlídejte si toho z Bráníka, toho Bráníka, toho Bráníka, toho Bráníka. Jo. A nějak se to prostě hned na začátku chytlo, prváku prostě, chytlo. Jo. A ta parta ze střední, s kterou to furt táhnem prostě pořád, tak vlastně se to nabalovalo, až mi to zůstalo. No. Hmm. Ty jsi i točil reklamu na Braník, je to tak? No tak to už nikdo nepřekoná. Nebo já, jako s nabídkou pro mě, to už jako není možný. To je můj herecký vrchol. A možná ještě, počkej, to myslíš vážně? To myslím zcela vážně. Tam jsi hrál Hospodskýho nějakýho? Hospodskýho, sice jsem tam teda na možná necelou vteřinu, ale oni jdou do té hospody a já jim natočím toho Bráníčka a dám jim ho. A to je skvělý. A to mi teda, to musíme říct, že to vzniklo tak, že to točil Petr Čtvrtníček a my se známe a on ví, že se mi říká Bráník. Tak, no tak to pivo jim natočí Bráník. A je to vlastně humor pro něj, že on se tím baví, že a to pivo, a víš, jak se mu říká, tomu se říká Bráník. A ten jim natočil toho Bráníka. Takže je to humor, aby se pobavil jako on, jo. Jasně. Ale pro mě to bylo nejvíc a Bráníku podle mě bych měl mít sochu. A co by to ještě mohlo trumfnout, kdyby se ozval ABC Braník, že by chtěli od naší kapely, my občas skládáme jako fotbalové hymny, tak kdyby chtěli ještě od nás hymnu, tak bych jim rád složil hymnu. Super. Ty jsi v dětství teda dost sportoval, hrával jsi fotbal, potom jsi hrál ale hokej, je to tak? Ne. Ne? Hokej si vůbec nehrával? Ale v nějakých rozhovorech jsem si dělal taký srandy, ale to si nemohu číst, ty rozhovory, že jsem třeba byl na farmě v NHL. No to jsem právě četl. Ale to jsem si někde vymyslel, ale to si nemohl, to si našel? To mě měl, hrozně bavilo. To si měl na Instagramu. Někde v nějakém tom, že jako... Fakt to tam někde bylo. No. Že jsem byl jako, chtěl jsem se dostat, že jsem měl fakt našlápnuto na kariéru v hokeji v NHL, ale nedostal jsem se z té farmy do toho NHL, tak jsem toho nechal. A to jsem si vymyslel. No dokonce si... Takže ty takhle mystifikuješ. Ale to jsem zapomněl, že jsem to někde řekl. Tak já si dělám velké rešerše, takže jsem prostě na to narazil. To mi okay. Pak musíš, takže jsi to vůbec hokej nehrál? Hrál jsem hokej. Hele, dokonce vlastně v první třídě přišel tata a hodil přede mnou hokejovou výstroj a pojď, zkusíš ten hokej, máš ho rád, dáme tě na hokej. A já jsem se rozmerečel, že hokej ne, prostě, že asi už mý kamarádi chodili na fotbal do Bráníka, takže jsem si vybral fotbal a hokej závodně jsem nikdy nehrál. Ale tu výstroj jako na sobě jsem několikrát měl, našel jsem si zahrát na staďák a když to jenom jde, tak furt na tom rybníku. A myslím si, že tam ten talent bych mohl mít i větší než na ten fotbal. Tam jsem takový neohrabanej, pomalej, průměrnej. No, jak to bylo jako moc horký s tou jako fotbalovou kariérou. To byl jako sen? Ne, nijak. Co blbneš, ne, to nebylo ani snad na moment mě nenapadlo, že bych hrál někdy závodně fotbal. Fakt? Ne, neblázi. Jsme chodili prostě s klukama na tréninky, že jo, s kámošema dvakrát týdně, úterý, čtvrtek nebo pondělí, středa, pátek, když byli tři a o víkendu se hrál mistrák. Jo. No, a to bylo, no vlastně od první, no hele, já jsem to hrál, ty brďo, já jsem ten fotbal hrál normálně pořád 20 let. Mm-hmm. No a pak koleno,
No, no a to koleno ono, přišlo kdy? To koleno přišlo paradoxně na Damu v disku při diskovém představení, který jsme hráli vo fotbale, napsal kolečko nám na tělo, takovou antickou tragédii, režíroval to Friky Soumerak bodů. Já jsem tam hrál chuligána fotbalovýho, pil jsem bráníka, byl tam baletizol, že jo, gumová podlaha, pár bráníků jsem si vždycky vylil, no a pak jsme tam dělali takový karate a já jsem vyskočil a na tu jednu nohu jsem dopad, ta mi sklouzla, potom byli tím bráníkovi a předval jsem si vazy v kolenu. Jak dlouho si to nějakým způsobem musel léčit, nebo? Dlouho. Dlouho? No, ono se to vleče, ono ti to nateče, pak ti z toho vytahujou krev, jasně, musíš to furt ledovat, nedá se to hned operovat, takže se to vlastně... A ty jsi byl na operaci? Pak, no, ale rozchodíš to a na operaci ti vemou třeba až za rok, takže pak máš celý léto sem... Na punkovém festivalu jsme tam hráli s kapelou na Mighty Sounds, tam mě tehdejší bejvalka vozila na vozejku, já jsem do sebe bral brufeny, protože jsem jel rovnou z té, co mě pustili z té operace, tak mě naložili do auta a jeli jsme na ten Mighty Sounds, na ten festiák. To se byl protivnej, nemohl jsem pít, vozila mě na vozejčku. Jasně. Jo, dobrý, no, s tím kolenem, no a pak, když to bylo dobrý, už to vypadalo jako, že bych třeba si i začal hrát ten fočus a i na to divadlo to bylo lepší, nebo v tom divadle jsem hrál i kulhavej, tak jsem si při tenisu ještě v tom samém kolenu urval meniskus. Kecáš. A ten šel celý ven a znova zase do toho rejpali. A to už jsem si řekl, ty jo, no, tak zase na sebe asi budu dávat bacha. No. Jasně. Cítíš to doteď nějak, když něco děláš, když jdeš běhat třeba? Jo? No hele, třeba jsem běžel teďka, no teďka, to bylo před covidem, ještě to jsou 4 roky třeba. Jsem si udělal takovou vízu a běžel jsem ten pražský půlmaraton. A to se běží, docela jsem na to trénoval, ale po lesích, jo, to bylo v pohodě na to kleno, ale pak běžíš po těch kostkách, ty jo. A já jsem po nějakých 5 kilometrech věděl, že už to jde, jak tam není ta chrupavka, ten meniskus, že to jde takhle kost na kost. Ale hele, Pepino, já jsem se zatěl, dal jsem si tam dobrou hudbu do uší a doběh jsem to, ale pak jsem nechodil. Za 2 hodiny a 12 minut. No, 2:05. 2:05? Já nevím za kolik. No měl jsi na Instagramu 2:12. Fakt, tak je to pravda asi, já jsem nelhal. A to je dobrý čas, nebo já už fakt nevím. Já bych jako půlmaraton asi nezaběhl. Nebo je to, musel bych asi trénovat nějak. 21 kiláků, no. Fakt 2:12? Ty jsi mi projel nějak Instagram, to je dobrý, ty jo. Já už moc nepoužívám, už používám ten druhý. Ale jo, ale to bych nelhal, jo. Nebo jestli to má vítěza 2:12, tak jsem lhal. Hele, čekej, tady někde mám. No. Ne, mělo by to tak být. No. 2:12. No, tak. Což nebylo zas tak hrozný, ale byla to asi, myslím si, že když byla takhle polovina toho všech, co běželi, tak jsem byl možná lehce za polovinou, nebo já nevím, no takhle. Tak nedoběhl si poslední, tak v pohodě. No, pak se šlo to, ježišmarja, do parlamentu, tam se doběhlo u Rudolfína a takhle se šlo pak. No, bratranec mě dotáhl, ten běžel se mnou a bez něj bych to asi vzdal možná. Ale jak ty jsi dostal k divadlu? Byly dramaťáčky? No jasně, ježišmarja. Já, hele, my jsme, no hlavně byli v devadesátkách. V devadesátkách ty první videokamery. A tam jsem se načelil. Protože to koupil tata a já jsem to hned zabavil a měli jsme partu na sídlišti a točili jsme normálně už skeče. Jarda Jágr v paruce jede na kole a žvejká tu americkou žvejkačku. Jasně. Receptáře, Přemka Podla už jsme dělali ještě s 2 klukama. Tyjo, to bych měl někde najít, to bylo docela prdel. Máš to někde, jo? Na VHSce? No na VHSce to má jeden z nás 3. No, okay. Někde. A ten jeden to možná už dal na CDčko. No to musím zjistit. No a... Takže my jsme takhle hned začali blbnout a bylo to tak nějak třetí třída, tyjo, to je 93. Tyjo, 93. rok, jsme začali blbnout takhle s tou kamerou a měli jsme dobrou třídní na základce a my jsme si s tím jedním kámošem udělali takový jako kolega Čufta a Pedro, já jsem byl Čufta, on byl Pedro. A vždycky nám, myslím, že to byla čeština, ta začínala každý čtvrtek jednou v týdnu, že se ta třída otočila a Čufta a Pedro jim hráli novou scénku každý týden. Kecáš. No, nekecám, normálně jsem se na to teďka nedávno vzpomněl, že to nás bavilo hrozně a celou třídu taky. No a pak přišla, prosím tě, myslím, že za rok třeba přišla k nám na základku Anička Polívková, dcera Bolka Polívky a vedla tam dramaťák
a tam už se to úplně přeplo ve mně nějak, že prostě budu dělat divadlo. A věděl jsi, že jako chceš jít na Damu a chceš to dělat? Jo, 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 jo. Já jsem chtěl jít hned po devítce na konzervatoř. Naši řekli, že mě tak jako, že spíš jako asi ne. Nevím, proč mě tenkrát vlastně v tom nepodpořili, protože já jsem byl rozhodnutý, že tam prostě chci, že nic jiného mě moc nezajímá, až pak se ke mně dostalo, že spolužačka nebo kámoška, která byla na té základce o rok vejš a byla s náma na základce v tom dramaťáku, tak šla na Gimpl, kde měli vyhlášený nebo prostě dobrý dramaťák, že tam celý Gimpl hraje dramaťák, tak jsem šel na ten stejný Gimpl a celý Gimpl jsem hrál dramaťák. Na přípotoční, no. A tam jsme udělali partu, která nám zůstala do dneška a furt hrajeme amatérský divadlo s tou partou. Mm-hmm. Ty jsi teda vystudoval Pražskou Damu, činoherní herectví, takže jsi magistra, dodělal jsi to? Magistr umění, no. Dodělal jsi to? No, dodělal, já jsem měl dobrou podle mě diplomku, myslím si, že se tam čte prostě jako příklad dobrý diplomky. Jo, je to tak. Co? Beru si to lidi jako... Určitě musí, opisujou o mně, já už ani nevím, na co jsem to psal. Dneska to píše umělá inteligence. No, vidíš to, co jo. Pamatuješ si na svoje přijímačky? Ježíš, pamatuju, protože já jsem měl dvoje. Dělal jsi to dvakrát? Já jsem se poprvé nedostal. Mm-hmm. Co jsi dělal ten rok? Protože jsem byl nepřipravený, jsem myslel, že mě vemou, že jo. Když jsem tady v dramaťáku furt, hraju tady D'Artagnana ve Třech mušketýrech, to bude v pohodě. Jo, prdlajs. Takže tě vylili hnedka? Jako vylili a já jsem s tím nepočítal, nějak jsem, že by to nemuselo být. Hned asi v prvním kole nebo ve druhém, já už to už nevím. A to jsi hlásil jenom do Prahy? To jsem se hlásil jenom na Damu a pak jsem měl jako druhou žurnalistiku, ale že tam to nemůže vyjít nikdy. A Famu možná jsem zkoušel, ale tam jsem nešel už na ty přijímačky. No, protože jsem se chytil, a to už jsem se zabejčil, to už jsem si našel pana Skřípka, tenkrát ředitele Mladoboleslavského divadla, on to byl ta kamarádky a ten mě hodně dobře připravil a dostal jsem se na Vošku. Vyšší odbornou hereckou. Pražskou. No, tam jsem byl rok a pak jsem to zkusil podruhý a dostal jsem se. Jo. No a přijímačky, to bylo děsný, jako je to, takže no. To si pamatuju samozřejmě. No, jako. A co jsi tam dělal? No, já vůbec nechápu, jak se tam mohu dostat, jak se mě vzali, protože tam třeba byla takhle řada na tom jevištním pohybu a chodil ten pacek, že jo. Pan docent, pacek, pohybář, takový drsnej spejbl, ale máme ho všichni rádi, že jo. A před každým se zastavil, něco zatleskal, poplácal si hlavu a ty jsi to měl zopakovat. Ty vole, oni to všichni normálně 30 v té řadě dali a já jsem udělal něco úplně, ty na mě zůstal takhle stát, takhle se koukal, jsem si říkal, tak. To neprojde. A pak jsem viděl nějaký bodování a jevištní pohyb jsem měl podle mě třeba za nula. Jo, ale pak jsem vymyslel nějakou pičovinu. Může se tam mluvit prostě trošku. Je to svobodný pořad. Tak jsem vymyslel nějakou pičovinu, takovou improvizační během těch hereckých zkoušek a to možná třeba díky tomu to vyšlo, nebo nevím. Ty jsi byl vlastně v dost úspěšném ročníku na Damu, když se to tak jako globálně vezme. A nevyhodili mě. A nevyhodili tě. Váš režisér byl teda Daniel Špinár, teď teda byla? Daniela Špinár, jasně. No. Jan Frič. To jsem ještě neviděl. Ne, ještě jsem jí neviděl. Jeho jsem viděl, ale jak už je ona, tak ještě jsem ho nepotkal. A Petr Kolečko taky. Petr Kolečko, Jan Frič, Špína. S Vojtou Dykem si tam byl, Lukáš Příkazký a tak dál. Tomáš Dianiška. Jasně, Radovan Pavla Beretová. Klučka, Pavla Beretová, Jana Pidrmanová, Lenka Zahradnická. Ale všechny mám rád hrozně. Ty jsi tam byl v tom ročníku na role takových těch jako tvrdáků, drsňáků, nebo tě tam nechali zkusit si jako něco jiného? Proč myslíš? No tak jako, nevím, myslím si, že i potom v průběhu jako tvojí kariéry tak v průběhu se to pak nějak vyprofilovalo, ale jinak se to podle mě nebralo. Já jsem měl vlasy třeba. Jsem měl hezký kluk. Ty jsi měl někdy vlasy. Já jsem měl ještě do 25 celkem a v tom disku už to bylo, už tam ty kouty jako byly. Kouty nad desnou. Jo, teď už tam není nic, takhle. Ale já jsem nemusel hrát ty tvrdáky jako. Jo? No. Tak dobrý. Já jsem hrál i romantiky. Nekecej. S Janou Pidrmanovou, tyjo, nějakého Ibsena. Ona se mi topila ve vaně, já jsem jí furt zachraňoval, Špína to režíroval. To bylo velký. Hmm. A když jsi byl v disku, tak jsi hrál v Bratrech Karamazových, mimo jiné Míťu si to hrál. To jsem toho Míťu, to byl velký drsňák už pak. No. A po škole si teda šel do toho Klicperova divadla v Hradci Králové.
Jak to bylo? Někdo se přišel podívat a dostal si lano, nebo musel se o to nějak jako vyloženě přišel snažit? Přišel se na mě podívat, člověče. A psal si někomu, aby přišel? Nebo? Tak psali jsme vždycky jako na všechny strany nějak, to nám řekli, hele, napište si, jdete teďka do třeťáku, do čtvrťáku, nebo kdy se to psalo, tak jsme to obepisovali, ale člověče, snad mi nikdo ani neodpověděl. Ale pak se chodili dívat, jako no. Jo. No. A kdo tě draftoval? No to já přesně nevím. Kdo tam byl tehdy v Hradci? Morávek? Prosím tě, já myslím, že je víc variant. Já jsem pak potom někdy pátral. Říká se, že mě tam snad doporučil Dan Špinar. Pak, že si mě vybral, který tam dělal dramaturga, Dan Přibyl. A nebo se na mě šel podívat Braňo Mazuch, který tenkrát hledal do Panny Orlánský nějaký role ještě. Takže já jsem vlastně ještě na konci čtvrťáku už, on se byl podívat na Karamazovejch a hned večer mi řekl, jestli bych neskoušel, třeba za měsíc nezačal zkoušet v Klicperáku tu panu Orlánskou. A kdo tam šéfoval v tom Hradci? Tam to bylo bez uměleckého šéfa tenkrát a byl tam ředitel a jako šéf dramaturg byl, myslím, Dan Přibyl. Jo, to je velký pravěk, to já to teďka nevím, jestli říkám úplný pravdy. No, tak v pohodě. Ale myslím, že to takhle vlastně bylo, takže a Dan mě znal, ten s náma dělal totiž, Dan Přibyl s náma dělal, občas pomáhal Evě Salcmanový, která nás vedla na herecký, takže on tam s náma byl taky třeba nějak jeden rok, myslím, takže mě znal dobře. V Hradci jsi byl 9 let, máš to město rád? Mám. Jo? Se ptáš tak jako, že máš to město rád. Nevím, tak jako prožil jsi tam kus života vlastně. No, neznáším ho. Ne, miluji Hradec. Fakt, jako je to skvělý město. A hele, já ti musím říct, jak jsi se ptal na to, že jsem jako od malinka Pražák a tohleto tamto, tak já už jsem té Prahy měl normálně plný zuby. Nevím proč, nekeci. Ale fakt, jo, Damu bylo bouřlivý a vlastně jsem rád vypadl prostě z té Prahy. Fakt, a byl jsem tam strašně rád ze začátku, protože jsem sedl na kolo a najednou jsem byl v lese, jo, za chvíli, všude pískovny, malý městečko, kde si takhle chodil, potom náměstí kolem divadla, tam bylo 50 hospod, na tom si zjistil prostě, že si z toho náměstí 14 dnů nebyl ve městě, protože tam byl i jeden malý obchůdek. A bydlel si tam na ubytovně? A... No, hned vedle divadla, jasně. Měl jsem svůj byteček, to bylo dobrý, jo. No. Ale pak člověk hrozně spohodlněl, byl tam hrozně spokojený a tak nějak tě to jakoby trošinku jako zabrzdí v nějaký tvůrčí činnosti nebo tak. No. Mm-hmm. No, no, ty ale ono se furt hrálo, já jsem třeba 22 představení no, do měsíce. No, stvárnil si tam jako 4, řadu 20. velkých rolí. Proč jsi dal výpověď? Já jsem měl kliku ze začátku, tam přišel pak půl roku po mně David Drábek a i Jana Slouková, která byla z našeho ročníku, taky tam přišla jako dramaturgině a oni mě vyzkoušeli na takovou Davidovu první věc, kterou dělal Štěry, muzikálku podivu, ale já jsem tam naštěstí nemusel zpívat, tak mě vyzkoušeli na tu jednu z hlavních rolí a to se možná povedlo, takže jsem to pak měl u Davida dobrý a musím říct, že jsem opravdu měl hezký velký role. A na co se stoptal? Proč jsem dal výpověď? Proč jsi dal výpověď? Hele, já jsem normálně asi vyhořel úplně. Jo? Jako mě to strašně přestalo bavit. A to já teda mívám, no. Tyhle ty záchvěvy, kdy se mě to nějak přejí všechno, taky už jsem ke konci nehrál ty větší role, možná to bylo i tím přístupem, že už jsem to měl tak jako na háku, že už mě to méně bavilo, že už jsem nebyl takový akční na zkouškách, že jsem třeba přestal nabízet, protože jsem už byl takový spruzelejší. Role se mi slibovaly, to tady taky můžu říct, že i vážnější, ale byly to furt komický, ale ona byla taková doba, ona přišla ta první krize nějak po 2009 třeba, taková ta finanční krize, kdy lidi začali šetřit a tam se nám hodně měnil repertoár, že jsme měli takový náročnější, ale pak jsme začali dělat komedie, ale třeba s Frikym a s tím Drábkem mě to hodně bavilo. No. A já jsem prostě dospěl do stádia, že jsem přemýšlel o tom, že úplně sekám s divadlem. Mm-hmm. Že normálně končím. Ještě jsem měl holku v Praze, takže bylo velký dojíždění. A chtěl jsem se vlastně trošinku vrátit do Prahy, ale ne jako, že by do divadla, ale jako, že bych dělal úplně něco jiného. No a nakonec jsme dostali plán,
dostali jsme plán s holkou, která se posledně stala mojí ženou, Lubka. Jsme vymysleli, že pojedeme na rok, nakonec toho bylo 7 měsíců do Jižní Ameriky. Mm-hmm. A já jsem hrozně chtěl cestovat, vždycky jsem to strašně miloval a my jsme i cestovali, ale jak seš v angažmá, prostě já seš tam dlouho v tom divadle, tak ty termíny, tak nemůžeš nadlouho nikam vyrazit a mě tohle hrozně lákalo. A vlastně to nešlo udělat jinak, než dát výpověď. A bylo to zrovna teda hodně blbý, protože tam poslední 3 roky v tom Hradci, když jsem ještě byl, tak ta parta, která byla do té doby strašně skvělá, tak se to tam tak nějak rozpartičkovávalo. Někdo byl proti tomu Drábkovi, někdo byl s tím Drábkem, měnil se tam ředitel, někdo byl s ředitelkou, někdo byl se starým ředitelem. Mě tohle hrozně, hrozně vlastně štvalo. Byl jsem takový spíš do party jako kamarádský, tak mě to bylo líto pak, že jsou proti tomu Davidovi třeba a tak. A ta atmosféra tam už nebyla tak dobrá. No, nakonec David Drábek tam skončil a uměleckou šefou se stala moje jedna z největších divadelních kamarádek Jana Slouková. A první, co tam musela zažívat, že já jsem jí přišel dát do toho kanclu výpověď. A to bylo, Jani, to mě mrzí, no, tohle mě furt mrzí. No a vy jste teda se rozhodli, že pojedete na ten trip do té Jižní Ameriky. Takže ty jsi jenom dokončil sezónu, řekl jsi, že nebudeš nic dohrávat a prostě jste byli rozhodnutí, že jedete pryč. Já jsem na konci června dal Janě tu výpověď. Dohrával jsem podzim a někdy během toho podzimu v listopadu jsem přišel s tím, že už mám letenku v půlce ledna do Argentíny a že určitě jako prostě následující rok nemůžu hrát. Jaký byl ten plán? Třeba finanční, jako z čeho se budete živit. Já vím, že jste točili nějaké vlogy. Jo, jo, jo. A tam byl nějaký deal s nějakou televizí, nebo? Tam byla jedna internetová televize. Točili jsme z toho 12 dílů, za to jsme měli nějaký peňousky a jinak jsme si našetřili a ještě jsem sehnal díky tomu na ten seriál, na ty vlogy, pár sponzorů, protože jsme tam posílali, my jsme tam vlastně posílali i naše auto, Volkswagen Golf, malej, no, 3-dveřový, Láďa, to víš, starý golfík můj. A třeba od Volkswagenu jsme tenkrát dostali 50 tisíc nebo 30, teď už nevím. Mm-hmm. A to nám hodně přispělo na to ho poslat lodí prostě do Argentíny třeba. Jo, takže vy jste vlastně měli auto, zbalili jste se a to auto jste poslali napřed lodí? No, s věcma napřed lodí, někdy v půlce prosince. Udělali jsme si v mým dětském pokojičku, vrátil jsem se na sídliště do Bráníka, do dětského pokojičku k našim na Silvestra se ženou tam. A někdy na začátku ledna jsme letěli za Ládíkem. No. Vy jste s tím autem procestovali kolik? 30 tisíc kilometrů? 30 tisíc kiláků, normálně jsme to takhle objeli. Hele, ono se nás každý ptá, proč jste si tam to auto nepůjčili, nebo proč jste si tam to auto nekoupili? Protože to nešlo tenkrát, já nevím, podle mě to nejde ještě teď. Oni prostě ty země jsou jak malí kluci, prostě všichni, jo, ty jeho Američani. Oni se mezi sebou nesnášejí. Jasně. A dělají si na schvály. Takže ty si můžeš půjčit auto v Argentíně a chceš jet do Chile. A najednou chilský celník si řekne, auto s argentinskýma značkama v Chile a v tom sedí dva Evropani. To neexistuje, to se nedokáže představit. Hmm. Takže to nešlo prostě. OK. No. Takže vy jste přijeli do Argentiny. A v tom autě jsme bydleli. No to... V kufru. Tam jste spali. No. Proč v golfu? Prostě jako většina lidí by si třeba dodávku jako ano, tam... protože jsme jiný auto neměli, no, taky mám jasnou odpověď. OK, no. Že to byl jako velký punk. Hrozně velký punk. No, a vy jste teda přiletěli do, nebo začali jste v Argentině? My jsme prosím tě začali, ono nám to šlo, ono je to přes řeku skoro, jo, ta Uruguay. My jsme přiletěli do Montevideo, Buenos Aires, ale auto jelo do Montevideo. Jasně. Do Uruguay. A takže my jsme hned přiletěli během to, teda rychlo lodí z Buenos Aires do Montevideo, když jsme přiletěli hned z letiště, poprvé v Jižní Americe, hned z letiště, rychle taxíkem na tu loď, aby jsme stihli do Uruguay tu loď, tak ty taxikář jak blázen, no hned
co se stalo, nás okrát, tyjo, když jsme počítali na té lodi, takže takový přivítání s Jižní Amerikou bylo. Jako, že jsi řekl hodně a ty jsi tam jako nepřepočítal, nebo? Ne, on nám ještě pomáhal skoro s náma rychle chytit tu loď a tohle, a já jsem mu dal peníze, jo, on nám měl vrátit a udělal takový prostě to tu, jo, nějak to, nějaký kouzlo a vrátil mi jinak. Ale vypadalo to prostě v pohodě, no, uměl to prostě, no. Jo, takže no, jak tady ale... prostě u Karlova mostu, když zasedneš do taxíku. Přesně jsme udělali tu největší chybu hned první den toho celého tripu, že si nemáš brát taxikáře z ulice na letišti. Jo, o kolik vás podělal? No, asi bylo 800 korun. Třeba, a, když jsme to, no. To není zase tak strašný. No a tam potřebuješ každou korunu na těch 7 měsíců, ale ne, jako zvládli jsme to, no. No. No, takže tam jsme, a tam jsme vyzvedli autíčko, Hládíka v Uruguayi, mimochodem strašně miluju Uruguay, jo, tu jsme si fakt zamilovali, a kdyby se to tady nějak zbláznilo, prostě úplně strašně, tak do Uruguaye prostě, jo, tam budu jezdit na koni a budu gaucho. OK, a pak jste jeli teda Argentinu? Pak jsme jeli Argentinu dolů, Chile. Do Patagonie, ohňová zem, tu jsme nestihli, tam, ale ta už byla hodně zamrzlá, my jsme tam byli, no, bylo tam léto vlastně jich, ale tam to už jsme to nestihli. Chile, prostě ta Patagonie byla nádherná. Chile, Peru, Bolívie, šílená, to je Afrika v Jižní Americe, to je Bolívie, skvělá. Ekvádor, v Ekvádoru jsme si udělali ještě výlet na Galapágy. To bylo na ostrově. To byla dovolená v dovolený, teda já jsem protestoval. Teď to stojí strašně peněz, ale tam už se zase tolik turistů už nedostane třeba někdy, protože to bude hodně chráněný. A bylo to boží. No a pak jsme to jeli zase zpátky přes Čako v Paraguaji. To byla divočina jako blázen. A furt v tom autíčku, tyjo, vlastně to bylo docela nebezpečný. Jo. No. Která ta země ti teda nejvíc přirostla k srdci? Ta Uruguay? No, kdyby si poslouchal, tak Uruguay. No. A proč ale? Hele, nevím. Ty lidi byli naprosto skvělí. Oni tam, jako ta země funguje dobře, na první pohled si řekneš, hele, to je taková evropská země, jako bohatší, hezký auta, hezký baráky, ale zjistíš, že oni toho moc nemají, že jsou taky chudší docela, ale jsou hrozně v pohodě. Fakt jako lidsky nejlepší lidi z celé Jižní Ameriky byli v Uruguayi. Strašně příjemný, se všem ti hned chtěli poradit, hned se chtěli bavit. Fakt někdy mluvili až moc možná. A španělsky se tam mluví? Furt někdo hrál na kytaru v autobuse, furt někdo někde zpíval, furt tančili na ulicích, to je Jižní Amerika. Jak o tom teďka mluvím, já se tam potřebuji vrátit. Jo. Španělsky se tam mluví? Španělsky se tam mluví. Umíš? No, dobrá otázka, já jsem na tom Gimplu, ano, šel jsem na ten Gimpl, měl jsem jít na tu konzervatoř, ale protože jsem chytrý samozřejmě, vzdělaný člověk, tak jsem se šel vzdělávat ještě dál na ten Gimpl a měl jsem mít 4 roky španělštinu, měl jsem mít, jo, jenomže ta španělštináčka na nás úplně kašlala, ta nám vždycky dala nějakou písemku. Pracovní odjela, listy, ne? Nebo ona odjela do Španělska na ty pobyty, pak přijela, dala nám písemku, z toho nám dala všem koule a zase odjela, neučila nás vůbec nic, pak nám dala 4, aby to nevypadalo blbě, že nás nic nenaučila. Hrozný, no. No ale chytneš jí, no. Cerveza, por favor. teď mám okno, jako ne, my jsme se rozmluvili docela, jako. Korida. Es posible la toaleta, por favor, jako Buča, je možno jiná. Mučača i kukarača. No, jasně. Skvělý to bylo. Ale ty jsi tam byl i na fotbale, viděl jsem něco z Bolívie, no. La Paz, to je jeden z nejvyšší položených vlastně jako stadionů. 4,5 tisíce metrů nad mořem, tam se nedalo dejchat, ještě to město je v takových kopcích, takže ty vycházíš ty ulice, ty jo, a nevíš, jak oni tam běhají. No a za 3 týdny to chytneš a úplně tam žiješ jak oni. Jasně. To je fakt skvělý. No, tam jsem byl na fotbal a taky jsem byl hlavně na Boca Juniors, že jo, za kterou hrál Maradona v Buenos Aires a to byl splněný sen, to bylo dobrý. No. A v Ekvádoru jsem byl taky na fotbale, to taky pěkný, no. Čím jsou jiní ty fanoušci než ti evropští? Dá se to nějak srovnat? Je tam něco jiného? Nebo prostě všude lidi fandí na světě fotbalu jako podobně nebo stejně? Tyjo, no, těžká otázka, nevím. Ale já myslím, že oni mají takovou dětskou vášeň, tyho Američani. Oni to tak jako dětsky strašně prožívají. Ale jako, až jako pro nás, možná pro Evropany, že vypadají až jako srandovně, protože u toho furt tančej, furt křičej něco, jsou takový chaotický, ale mně se to vlastně hrozně líbí, jak je to takový živý, takový jako divoký hodně. No.
No, ty jsi na mistrovství světa hodně fandil jeho americkým klubům. No, Uruguay hlavně. Uruguay hlavně. To vzniklo teda tam na té cestě, ta láska k tomu. Do té doby vlastně ani ne, no. Hmm. Viděl jsem taky nějaké fotky, jak vás tam vykuřovali nějací domorodci. Ty vole, to jsme byli v Ekvádoru v amazonské džungli. No. To jsme jeli do Amazonie na lodičce, která se třikrát na té řece rozbil se jí motorek. On nám říkal, nedávejte moc ty ruce z té kánoje do vody, protože jsou tady anakondy, do toho strašný vedro komáři, takže on ten motor nemohl spravit. Tak odsek mačetou nějaký bambus, takhle jsme to tam dopádlovali. Žena se mezi tím nalila domorodcema s nějakou palmovicí, protože se bála té lodě. No a pak tam chytla, jo, já vím, proč se jí vykudovalo. Protože oni nás tam uvítali nějakým tím domácím pivem. Ježišmarja, jak ono se to jmenuje. No prostě oni takhle přežvejkají nějakou tu sladkou bramboru, tu batátu nějakou a flušou do toho. A pak se z toho udělá takový to jejich pivo. A my jsme říkali, my to pít nebudeme, to děláte jako z těch slin. A oni, ne, to už se dávno nedělá, takhle už sem vozíme turisty, to už neděláme. No takže na to vesele pila, mě to vůbec nechutnalo, takže jsem to ten večer nepil. No pak jsme šli na výlet druhý den, ta chytla nějaký střevní strašný potíže, vrátili jsme se do toho tábora a vidíme zrovna tu ženskou, jak dělá to pivo, jak tam do toho fluše prostě. Takže ta byla na dva dny, žena byla na dva dny normálně kantáre úplně hotová. Blbý bylo jako. Přišel šamán, ubalil si takovýho doutníka, fakt jako ze 100% tabáku, co tam rostlo a vohulilí takhle, ty jsi viděl to video, jak na ní pouští ten kouř do těch vlasů, ty bylo ještě hůř, protože to byl oblak dýmu. Hele, ale ono to zafungovalo a oni za pár hodin prostě bylo dobře. OK. No. A nějaké rituály jste tam jako... Ne, jenom nám řekli, jo, a koupat se můžete tady do téhletý řeky, do tamtý hlavní nechoďte, ale můžete klidně tady do téhle za tím táborem. No a na konci toho pobytu týdenního třeba v té džungli nám vytáh, kam jsme se chodili koupat. A tady vám ukážu ještě nějaká kajmana. Takže jako, já jsem byl rád, že jsem to přežil. A jet jsem ravence třeba, byl jsem v jeskyni s netopírama, tam jsem málem myslel, že umřu strach. Jako, tyjo, jsi mi to připomněl, vidíš, jsem na to teďka dlouho nemyslel, to bylo skvělý. Hustý. Vy jste pak ještě cestovali třeba po Balkánu, byli jste ve Vietnamu, v Africe, v Gambii, že jo? V Gambii, Gambie je skvělá. Kam se chystáte příště? Někam, kam se bude dát na fotbal? No samozřejmě. Jako, tak teďka to bude Německo v červnu, Euro, ale pak je můj velký sen za dva roky, je mistrovství světa v roce 2024 Mexiko, USA, Kanada. A to bude moje mistrovství, doufám. A to bys chtěl jít kam? Všude? Všude. Hmm. No, kdybych teda nemusel do Kanady, tak bych to asi přežil, tu bych si nechal na příště, protože to jsou strašné vzdálenosti, ale Mexiko, na fotbale v Mexiku to bude určitě bych chtěl. West Coast jako celé, ne? Nevím vůbec, jak je to. To jsem zase neskoumal. Oni jsou schopni to udělat po celých těch, to je ohromný, že jo? No, je to, bude to daleko, no. A jinak, no, pak mě lákal mě dřív... Já se přiznám, že mě lákalo docela i Rusko jako projet s autem a vidět to nebo na motorce. Ale teď já vůbec tam nepáchnu už nikdy, možná, no nikdy, nebudu říkat nikdy, ale teď určitě ne. A i vím nějaký historky, tam prostě, no jako teď je to stejně zavřený, teď je to stejně nesmysl, ale když tam byli tenkrát i trabanti, tak největší problémy měli v Rusku, jak s policajtama, s úředníkama, tak i jako s vožralcema, který ti jen tak, když jdou z hospody, rozmlátí auto. Jo, takže tam jsou fakt, jako většina je těch lidí hodně blbejch. Když jste se teda vrátili do Česka, tak ty si potom nastoupil do městských divadel pražských. V tu dobu si... To bylo zajímavé, já jsem vlastně jel do té Jižní Ameriky s tím, že vymyslím třeba, co budu dělat, jo, protože jsem tam měl jako vyhořelý herec, který ho přestalo bavit divadlo. A hele, tam byly každý den ty zážitky, teď jsme teda točili ještě to video, to mě bavilo vždycky, jako dělat nějaký ty vlogy, nějaký natáčení. A vlastně nebyl nějak čas, nebo jsem byl vlastně úplně v pohodě a zapomněl jsem myslet na to, co bude, až se vrátím. Takže já jsem přijel a nevěděl jsem vůbec, co budu dělat. Mm-hmm. No a přišlo laso, ku podivu, docela rychle od Dana Přibyla, který se stal ředitelem v městských divadlech pražských, jestli bych si nechtěl zkusit pomalu nějakou hostovačku nebo tak.
až přišel jednou, když jsem seděl na záchodě, povolávací rozkaz od Michala Dočekala, on mi to říkal, myslím, jako, sedíš? A říkal, sedím, no, nechtěl jsem to nějak dál se v tom padlat. A on říkal, hele, tak jako už tady máš 3 nebo 4 hostovačky, tak co kdyby, co bys říkal, dávám ti povolávací rozkaz do angažmá, jestli bys do toho šel, tak jsem říkal, jo, jo, a měl jsem radost. Už jsem si říkal, že by to mohlo i přijít a měl jsem z toho fakt radost. Hmm. Jak dlouho jsi tam byl? 6 let? Míň? Ty jo, já vůbec nevím. No hele, odkdy? 2019, ne? 2019, no. 2019 až 23. 4 roky. 4 roky. Hmm. To máš tak od mistrovství světa do mistrovství světa. Co jsi tam hrál nejradši? Ty jo, to je těžký. Já nemám rád moc slovo nejradši, nejlepší. Protože ono to zase pak jako musíš něco vybrat. No co tě jako bavilo fakt, na co se třeba těšil jako, že si to půjdeš zahrát no, na večer? No to už jsem se netěšil na nic. Ne, dělám si srandu. Ne, hele, jo, tak já jsem teda se přiznám, že jsem tam ze začátku byl strašně nervózní. A pak se mi to stalo i po tom covidu, jak byla ta pauza, taky ten návrat vlastně po té pauze, jsem taky byl docela nervní. Jako tréma, kterou jsem jaksi v Hradci hrál 22krát, 24krát prostě do měsíce, tak si to tak automaticky prostě si to dával. No a tady i po té Americe najednou, čím to začalo, co to bylo? Jo, první premiéra měla být a nebyla, to byla Honzlová, ten první projekt, který pak nedopad. A pak velká příležitost, jo, husická trilogie, vlastně to jsme hráli v komedii, a tam byly samý monology a člověče, tam to... Celý od krve si byl, že jo? Celý od krve a za to jsem byl hrozně rád, ne, že jsem byl celý od krve, ale za tu příležitost, protože vlastně mě to probralo. Mě to probralo a začal jsem se vlastně zase tomu herectví víc jako věnovat i na to nějak ve volném čase myslet a víc to prožívat. A zase mě to znova chytlo a to byla hodně těžká role a ke konci mě hodně, hodně bavilo to vlastně hrát. Hráli jsme to párkrát, protože pak to zabil covid. A ono jako na to moc lidi nechodili, jo, husická trilogie, že jo, tak a já jsem hrál Husa, Žižku a Roháče a byli jsme v takových nafouklých koulích, neviděl jsi tu fotku nebo něco? Fotku jsem viděl, neviděl jsem to představit. No, protože se to hrálo 12krát nebo 10krát. No a to mě probralo do toho, že jako jo, pojďme dělat zase to divadlo. Hmm. No a Vavřinec v Romeovi a Julie je pěkná role. Jo, to nemám paměť vůbec. Hele, vím, že když jsi rozjel svůj podcast, tak si často chtěl jít třeba točit jaký na fotbal. Jaký podcast teďka myslíš? Z kotle. Jo, tohle. No, ono, hele, se tomu říká podcast, no, ale jestli to je podcast. Tak YouTubeový pořád? No, hele, jo, takhle, jako ty chceš, jdeš k mému youtuberství teďka, co mě zaměstnává. Ještě nejdu, ale, dobře, tak já to nechám. Ale jako, tak jak to nazvat z kotle? Je to pořád? No jako my máme i podcast, kde jako vlastně se bavím teda na divoko, protože nemám žádnou tu techniku a tohle, ty jsi tam taky jednou byl. Jasně. Dívali jsme se dvakrát. Na mistrovství světa. Dvakrát, no. Mm-hmm. Dvakrát dívali jsme se na mistrovství světa, u toho řešili fotbal. A pak jsou hlavně ty vlogy, kde já jdu sám nebo s nějakým kámošem na fotbal a tam se natáčíme na fotbal. A to je zase jakoby vlog. A ten tak podcast. Jak to celé nazvat? Projekt? No nevím. Právě jsem ti moc nepomohl. Nechám to na tobě, nazvi si to jak dobře, chcete. Takže tenhle ten tvůj projekt, když jsi chtěl zrovna jít točit vlog, tak já si pamatuju, že jsi vlastně byl docela naštvaný, že to si myslím, že bylo zrovna derby pražských S, fotbal, a ty si nemohl jít, protože jsi měl od divadla naplánované představení. Mm-hmm, to se dělo furt. Byl to jeden z důvodů, proč si tu výpověď jako dal? Jo, dostáváš si k výpovědi v městských divadlech pražských, teda. Byl, protože mě to nějak hodně chytlo, až jsem si skoro říkal, tyjo, proč já to nedělám od malinka tohleto, to chození na fotbaly a bavit se s fotbalovými fanouškama a řešit ten fotbal vlastně, proč já to vlastně nedělám a protože na to nemám čas, protože tam mám ty představení, tak i tohle byl vlastně ten důvod, no. A taky prostě prožívat ty mistrovství a na to musíš mít opravdu čas a tam ti prostě nemůžou dát představení. No. A já jsem vlastně byl skoro celý svůj divadelní život,
v angažmá, kdy si nemůžeš říct, že tady prostě nemůžeš hrát, protože tady máš derby, anebo tady jedeš do Itálie lyžovat. Ne, tam musíš prostě, tam vyjde, že to znáš asi, že vyjde prostě plán 3 měsíce dopředu a ty už víš, že tady prostě hraješ. A tenhle fotbal nestihneš. Tenhle fotbal nestihneš, tady nikam jet s kamarádama nemůžeš, který divadlo nedělají a jedou už celá parta někam. Jo. A tohle já jsem prožíval od svých 25 vlastně až teďka do června. No. Hmm. Jak to rozhodování v tobě vlastně jako probíhalo? Hrál tam roli ten aspekt toho jako nějaké té obavy o tom, že přijdeš o ten jako stálý finanční příjem? Ne. Já jsem takový, já nejsem moc materialistický člověk. Jsi střelec takový. A to bych ani taky neřekl, jako, že bych byl jako takovýhle až pankáč v tom, že to neřeším, ale na ty prachy jsem moc, no tak asi na ty prachy jsem moc nemyslel, protože co si budem povídat, tak v tom divadle jich zas tolik není třeba, jo. Jasně. Ale i třeba jako obava o to, že třeba už nebudeš hrát tolik to divadlo, nebo víš, jako, co jsi řekl, to jo, jako, to že tam je už to jednou klaplo, už jsem to jednou udělal, tak klapne to znovu? Jakože se k tomu vrátím? No prostě, že se ti bude dařit i bez toho, aniž bys musel být v angažmá. Jo, tak to se mi může dařit, to si myslím, že jo, ale teď je spíš taková obavička, takový červík v břiše, který tam leze, že... Jsem řekl fakt červík v břiše, který tam leze, to bystří nešli. ne. Že jako... Teď to tady dohraju, postupem času tam dohrávám, ono to skončí a nazdar. A nikdo o mě nebude vědět už, že jsem někdy hrál nějaký divadlo a nikdo mě na žádnou hostovačku neveme, protože proč by mě bral, že jo, když jsem s tím seknul. Takže tam je taková obava, jestli to není úplný konec vlastně s divadlem, no. Což bych nechtěl. Jasně. No. Takže teď seš v té situaci, kdy oni se ti ptají na ty termíny, kdy ty můžeš. A já ještě tím, že nemůžu. Jasně. No. Teď skoro vlastně, kolik je to, skoro půl roku, v červnu jsi to dal nebo tak. No. Máš pocit, že jsi zase jednou udělal jako správný krok jo. pro svůj život? Jo. Jo? A ne, to nejsem ti odpověděl takhle bez žádného přemýšlení, protože ty vole, to zní blbě, jo, ale najednou jsem strašně svobodný. Jako já furt něco dělám, jo, pořád. A... Jsi pánem svého času. No jasně, no. No a taky já mám prostě, no asi by si nechtěl být moje manželka prostě, já mám každý den 2 skvělý nápady, třeba minimálně 2. A prostě a pak, a když už se ten nápad drží 3., 4. den, tak já už ho pak musím začít nějak dělat, jo. A to je se mnou hrozný, to mám poslední, no možná od jak živa, a od 10 let třeba to mám, 15. A já se a mě dusilo, že na to prostě pak nemám třeba kvůli tomu divadlu čas to realizovat. No a já to teďka dokážu třeba. Jo, a sice to trvá, protože taky času jako není málo, ale já to dokážu a tvořím. Já jsem prostě potřeboval tvořit. Já jsem potřeboval říkat z té mý huby to, co chci, a ne to, co napsal nějaký divadelní autor. A no krize, no. Krize na mě přišla normálně. Já taky mi bylo 40 teďka. Takže jsem si říkal, že další prostě krize. Mi nebudou asi dávat ten ferman prostě takhle a ani v tom angažmá vlastně ty neovlivníš to, co budeš hrát a s kým budeš třeba kdo tě bude režírovat, s kým budeš trávit 2 měsíce každý den. Zkoušet prostě 4 hodiny denně s nějakou režisérkou, režisérem, s kterým nechceš prostě každý den bejt a ve hře, v který nechceš bejt, tak prostě, tak jako jo, rozumíš mi, jo. Takže a pak bych byl otrávený. To se mi několikrát v angažmá stalo, samozřejmě to asi každýmu, že jo. A ono tě to tak jako už ráno, když jdeš na tu zkoušku, ti to otráví tak nějak jako celý den a těch dnů je pak otrávený takových jako hodně, no. K těm tvým nápadům, skvělým, o kterých jsi mluvil, ty si, já tady mám napsané jako rubrika Braníkovy pořady. Jo? Ty vole, ne, doufám, že jsi nenašel i tamten. Ty jsi měl svou talk show kvůli čeho? To jste vymysleli s Martinem Sedláčkem? Nebo kdo? Ne. To jsem si vymyslel já.
To jsem si myslel, já a Martina jsem do toho přibral. Jako muzikanta, že? Jako muzikanta je. A i toho, co umí zapojit takovýhle tyhle ty věci, kterým já absolutně nerozumím a dát to nějak dohromady. Ale hrozně mu za to děkuju, protože tohle mě hodně bavilo, to byla fakt jízda a bez toho Martina bych to vůbec nedal dohromady nikdy. No a ty si to teda moderoval v roli Dementa byla... Bartleyho McCormicka. Dement Bartley McCormick, to byla moje oblíbená postava. To je takové alter ego tvoje, jo? No, ale víš, jak to vzniklo? To ne. Jsme v Klicperáku, to byla postava z představení, z inscenace, kterou režíroval Honza Frič, Friky. A to byl Bartley McCormick, takový zlej dementík prostě, který tam zlobil. Mm-hmm. A mě ta postava na několik let zůstala prostě. No a takže ty jako herec Vojta Dvořák si v roli tohohle podivného muže. Dobrý den, tak teda já vás tady vítám, máme tady teda další kvůli čeho a mám tady Pepu Honzíka. Pepiku, jak jsi se dneska vykakal, co? Dobrý to bylo, jo? No, tak Pepa nám tady o tom povykládá a já se na to moc těším. Že to byla taková teď jako... To trošku přejmenal, jo? To byla taková show Jana Krause z Vyše. No, my jsme to chtěli jako ozvláštnit. Já vlastně nevím, jestli ten nápad tenkrát byl úplně můj, že to budu dělat jako ten Bartley. Vidíš, to už si nepamatuju, to jsem možná já nevymyslel. Jestli to byl Martin nebo mi někdo poradil, teď to už nevím vlastně. Nebo jsem to byl já nakonec, to fakt už nevím. Ale tím jsme to chtěli jako ozvláštnit, že to není moderátor, který se ptá takhle jako třech hostů, chodili ke mně tři hosti vždycky. A taky to bylo dobrý v tom, že jsem se mohl za tu postavu schovat a prostě tam zlobit. Já jsem tam hodně zlobil, no. Jo. Kolik jste toho natočili? To nevím. Tak zhruba, tak víš, ale že vím, to bylo že, pět dílů vím, nebo 30. Vím, že pár dílů, ono to, něco se točilo, něco se i netočilo, něco bylo prostě jenom třeba v kavárně nebo v divadle, netočili se všechny, protože Martin pak sehnal nějakýho kluka, vlastně když to byl David Balda, který tenkrát natočil i film o těch letadlech, o těch letcích s Jirkou Dvořákem, to je jedno. A ten do toho zase hodně šlapal, ten mě zase nutil to dělat jako trochu jinak, protože už do toho šel nějak jako filmový režisérský, to se mi moc nelíbilo. A dokonce to protlačil tenkrát pár dílů, bylo v nějaký východočeský televizi to běželo. Takže se to dá najít i na ČSFD tím pádem. Má to asi 7%, ne? 6. 6, no vidí, jsem se nedávno, někdo mě na to upozorňoval, ale jsem se to podíval. Krásných 6%. No, no. Ty si tu postavu ještě potom nějak přiživoval na sociálních sítích. Nějaký jako food jako blog, že jo? Ne, to když jsme cestovali, tak jsem si vždycky vzal ty brejle na toho Bartyho. Takže to bylo před tím pořadem. Kuchařskou čepici, ono se tak, my jsme totiž ještě kvůli tomu, během té talk show dělali v Klicperáku pořad Protřeno s Martinem Sedláčkem a tam Bartley McCormick chodil na večeře k těm hercům a oni mi vždycky uvařili, já jsem je ohodnotil, pokecali jsme. Bylo to na YouTubeovém kanálu Klicperova divadla a to mě vlastně hrozně bavilo, protože jsem chodil k těm kolegům na návštěvu, jo, dělal jsem toho dementa, najedl jsem se a vlastně to mě bavilo. A proč to říkám? Jo, protože to byl zase kuchtík Bartley McCormick a já jsem si, když jsme cestovali, tak jsem si sebou, to měla žena vždycky radost, prosím, proč si bereš ty dementní brýle a tu dementní hnusnou smradlavou kuchařskou čepici? Já říkám, no, tak půjdem někde na večeři, jak já tam hodnotím to jídlo, no. Takže v Gambii nebo v Jižní Americe jsem prostě ochutnal nějaký vnitřnosti a udělal jsem o tom 30-vteřinový videjko. No. Jo. A to mě bavilo. A tenkrát jsem měl možná v hlavě takový nápad, že bych jako jezdil po světě a jako ten dement a ochutnám tyhle jídla, ale kdo by se na toho dementa chtěl dívat? Teď už si nemůžeš dělat ani srandu s takovýchto lidí. Můžeš, nemůžeš? Ale on jako nebyl ježišmarja, do toho se nechci pouštět, ale on jako nebyl postižený, on byl prostě jenom takový zlej zloprcek, který blbě mluvil trošku, no. OK. A někomu to možná přišlo vtipný a někomu ne. To tak ale občas bývá, no, jako. No. A to mě vždycky, ale on malinka bavilo, že jako někdo to třeba má hodně rád a někdo to úplně nesnáší. A to já mám rád, jo. No. No, na MOL TV potom si měl pořád na šňůře. Ježíš Mariano. Jezdil si na turné se slavnými kapelami, muzikanty, v jejich dodávce vlastně a točili u toho. Jak to oni vlastně brali?
Jako ty jsi jim zavolal a řekl, hele, teď vás budu točit, a oni řekli, jo, pojď. Jo, prostě. To mě hrozně překvapilo a bylo to super. A to jsme připomněli, k tomu bych se chtěl ještě vrátit, protože to mi docela chybí. To taky zabil covid a pak už nebyl čas k tomu vrátit. Hele, oni vlastně, já jsem je oslovil, jestli bych si já a moje kamerka, kterou jsem prostě držel v ruce, s nima se do dodávky a jel třeba do Jablonce nad Jizerou, když tam večer hrajou, s nima na koncert, natočit koncert, pokecat s nima v dodávce, v šatně, dát si pivo. Někde jsem s nima byli na hotelu, když se přespávalo s třema sestrama, tyjo, někde ve Zlíně. To bylo velký, jako to byly velký zážitky. A pak s nima, jestli bych jel zpátky, nebo je opustím a pojedu za další kapelu někam. To mě strašně bavilo. A člověče, oni proto byli vlastně nakloněný. A mně vlastně došlo, že pro ně je to reklama. No. Vlastně dobrá, takže ty manažeři byli skoro vždycky pro, jo jasně, a my teďka máme i to nový CDčko a bude to vlastně i dobrá pozvánka je pozvat na to naše nový turné, takže vlastně ono se to tak hezky jako doplňovalo, no byli všichni hrozně v pohodě, tyjo. Takže ty udělal jsem si spoustu kámošů, to byla jízda. No, takže jsi vždycky s nima jel na ten koncert, pak si s nima... Nebo byl jsi na tom koncertě? Byl jsem s ním na koncertě, byl jsem s ním v šatně, byl jsem kolikrát i na Mejdanu, nebo jsem odjel s nima, některý třeba jdou po koncertě zpátky, ale ty benzínky jsem jako prožíval s nima a třeba zvohnout a to bylo taky dobrý. Oni přijeli někam do Třebíče nebo do Telče. Ty si pletu jak Trutnov, Turnov, tak udělali zvukovku a pak jako a jde se a pojď sáma. Říkám, když za chvíli hrajete, ne? Ale ne, tady máme známý, pojď. A šli jsme do sauny třeba, taková sauna, takový bunkr dřevěnej u rybníčku a bylo mrzlo a pak jsme šli s Homolama, s Honzou Homolou a Zemánkem do toho rybníku a pak zase do sauny, to bylo skvět. No. Když jsi byl na těch mejdanech, s kým to bylo nejdivočejší? Kdo umí pařit? To já všichni. Jo? Všichni, ale něco bylo opravdu divoký. Akorát já mám tu paměť pitomou, možná taky i kvůli tomu. Ale třeba ty tři sestry jsem si myslel, že ty jsem jako od malinka docela poslouchal, jsou Zbráníka hlavně, že jo. Hrál jsem jim ve videoklipu, to bylo zase díky Petrovi Količkovi, takže to je taky jeden z mých branických vrcholů. Hele, v blbým. Jo? A za to snad nemůže Petr Kolečko, ale ta písnička byla trochu blbá. Oni udělali hymnu pro českou reprezentaci, když hrála na minulém Euru. Ukažme kuráž a já tam hraju fotbalového fanouška. Ale byl jsem ze sestrama v jejich klipu a to je jako pro branického patriota a branickou kapelu jako jeden z vrcholů. No a pak jsem s nima jel do Zlína a říkám si, oni už jako, teď už hrajou dlouho, to už mají rutinu a to už žádný večírek nebude, půjdou na knížku někam do, si číst knížku do hotelu. Ty vole, koncert to byla jenom záminka, tyjo. Ty se tak vzbořili, já jsem tam ještě vidím vozil od kamaráda vždycky těm kapelám jako Slivovici, abych dobře zapadl. Ty mě milovali, tyjo. No a pak jsem jim ani nestačil. A to jsem si myslel, že jsem docela trénovaný. No. Jasně. A ty mě i vzali sebou na hotel a měl jsem svůj vlastní pokoj a vedle byla na stolku Bible. Zajímavý hotel a moc jsme asi nespali. No. OK, takže zabil to covid a chceš se k tomu vrátit. No ale nikdy, jako už jsem na to dlouho myslel, že na tom molu možná, jestli ten mol TV už pořád funguje, jo? To vlastně nevím, ale nebo by se taky to dalo dělat jinde, nebo by se to vlastně dalo dělat i na tom YouTube. A vlastně jo, vlastně by mě to... Po euru možná. No, vidíš. No. V létě. No, možná jo. No. Pak jsi měl taky Braník Show podcast Láska, sex a něžnosti a neb tenkrát poprvé. Jo, ty vole, a to bylo dobrý. První díl se jmenoval Klitoris na zádech. Ježíš Maria, máš ho tady? Ne. Hele, ale to vzniklo právě asi tou potřebou a to jsem myslel, že jako za sobě úplně nemám, ale jak jsem mluvil o tom, že mám dva nápady denně, tak to byl covid. Najednou jsme byli zavřený doma. Jasně. Jo. A jako první týden vlastně docela dobrý, jo, nemusím do práce. Ne, to si dám srandu, jo, protože my jsme na tom nebyli zas tak špatně, když jsi měl angažma, tak ti chodili peníze, ale pak jsme začali hodně zkoušet. Ale ty první dny byly takový, tyhle, co budu dělat, jako najednou jsem chytil, že na země už úplně, prostě uklidni se, jako, a já říkám, ne, teď mám konečně čas dělat ty mý nápady, jo, a udělal jsem, já jsem koupil bravíčka.
Ta se mě smála, já jsem koupil 50 čísel Bravíčka. Mám je doma. Jako starých hodně, nebo? Starých, z 90. Hodně lidí už je chce koupit. Říkám, to neprodám, protože to má hroznou hodnotu. A začal jsem číst na audio, prostě na Spotify jako podcasty, opravdu jako podcast z toho Bravíčka. No. A nevím, kolik dílů, asi několik dílů se udělalo. No. To byl tvůj jakoby další... Tady ten plán, jako jak prorazit, nebo... Ne, jak tvořit. Hele, mý kamarádi z té střední mi tenkrát říkali Jaromír Soukup českého internetu. Takhle mi to říkají furt. Že si toho dělal prostě jako... No tak, ale já jsem to nedělal najednou, jako. Ono mě to vždycky jako třeba... To je právě blbý, že to... Protože u těch věcí je dobrý vytrvat, protože se třeba jako, že jo... nějaký ty fanoušky získáváš postupně a vydržet u toho a tu vytrvalost a pak to pomalu roste a to. Ale já jsem vždycky takovej, že zahořím, jo, baví mě to a jak už mě to trošinku přestane bavit, tak jdu dělat něco jiného, no. Jasně. Víš, takže, a že jsem to nedělal najednou, že vlastně třeba jsem dělal, začal covid a dělal jsem jenom tohle. Já si pamatuju, když jsme spolu zkoušeli v divadle Rokoko Posedlost. Já jsem tvůj herecký guru. No, dal jsem si jako tě. Hodně jsem se od tebe naučil. Ano. Pamatuju si... A co? Hereckou křeč. Hereckou křeč? Ne, já si pamatuju, jak si vlastně, nebo tam to celé tak nějak jako vznikalo, Vinotéka u Zvoničky, kterou si jakoby zakládal. Další tvůj projekt, který jako, myslím si, že je jako úspěšný. Jsem pan podnikatel, najednou jsem se stal... nebo osobeče tím, že jsem odešel z divadla, ale mám ičo a jedu. No, jak tě to napadlo otevřít Vinotéku? Ale to často se ptají lidi. Hele, úplně zase jednoduše. Geniální nápady jsou vlastně jednoduchý. Mm-hmm. Hele, my jsme se přestěhovali po Jižní Americe, jsme vlastně ani neměli kde bydlet, tak jsme chvíli byli u rodičů, kteří mezi tím už byli jako odstěhovaný z toho mýho paneláčku a pokojíčku do velkého baráku v Říčanech, takže jsme tam jsme se vešli, ale bydlet jsme tam s nima nahoře nechtěli. Nic proti, ale to nedělá dobrotu no, nikdy, že jo. A tak jsme si našli jsme si v Kolovratech, teďka bydlíme, byteček v takový řadovce i se zahrádkou, no a super, úplně to tam milujem. A vedle byla zavřena, hned takhle vedle, krásný místo, rohovej barák, zavřena lékárna. A já jsem furt chodil, že jo, zase ty nápady, vole. A zase jsem furt chodil jako, co tam bude, proč je to tam zavřený, co tam jako budou dělat, jako, teď tam se nic neděje. A Lubka moje, Ježíšmarja, už mě s tím neotravuj, tak se zeptej na úřadě, ne, co tam bude. Tak se zeptám na úřadě, no, tak jsem se zeptal na úřadě, co s tím mají jako v plánu, s tím prostorem. Je to je dobře, pane Dvořáku, že píšete zrovna, protože probíhá výběrový řízení, když budete mít nějaký nápad zase pro mě, že jo, růza, do 14 dnů nám ho napište, pošlete nám ho ve obálce, my vás můžeme vylosovat, tohle tamto, bude výběrový řízení. To bylo něco pro mě, že jo, tak mě to nedalo. 3 dny prostě jsem jako přemýšlel, pak jsme, my jsme tenkrát se ženou chtěli už dělat takovou vinotéčku, vinárničku v Hradci, v Podloubí. Mm-hmm. Takže, když jsi byl ještě v Hradci. Když jsem byl ještě v Hradci, když jsem tam tak končíval, takže vlastně ten nápad jsme tak jako oživili, žena se toho docela, musím říct, chytla. Víc než já. Já jsem takový jako zahořím, že jo, vymyslím a zkusím to, jestli to vyjde. A ona už měla jakože farmářský potraviny, že tam budou. Takže hezky, ona vlastně hezky napsala ten projekt, který jsme jim dali do té obálky. No a pak si možná byl u toho, když jsme zkoušeli a najednou mi volali, že ten projekt vyhrál. A já myslel, že tomu dávám 10%. Jako, že se to musí zkusit, jo, mm-hmm. Když tady otravuju, co se tam bude dělat, tak ať neotravuju, ať to zkusím. Tak jsem to zkusil, no a ono to vyšlo. No, a když dostal, tak si vlastně hledal asi nějaké jako dodavatele vín. No, tak si potom. Tak si jel potom jakoby na Moravu a objížděl si to, hele, ty regiony. Ne, ani to tak nebylo, protože my jsme objeli nějaký známý vinotéky. Třeba jsme věděli, že když jezdíme k mému bratrovi, ještě předtím, než nás napadlo, že budeme mít vinotéku, že tam má paní docela fakt dobrý moravský stáčený víno, který, když jsme bydleli v Nuslích, vinotéky na každém rohu a nedalo se to pít. Mm-hmm.
v jedný v Blatnice, tu pozdravu, tam jsem docela chodil. Tak, ale ty okolní byly jako opravdu úplně příšerný. A tahle byla na první napití, prostě to víno bylo skvělý, takže jsme si zjistili dodavatele, vlastně takhle přes tu pani, jezdili tam dva vinaře, oba dva jsme měli pak doma ve obýváku, kecali jsme tohle, oni nám se všim poradili a rozjeli jsme to. A musím říct, že ty vinaře máme 3 roky furt stejný a lidi jsou strašně s tím spokojení. Kdo ti to dodává? Vinařství Průdek z Rakvic, zdravím pana Průdka a pana Tesaříka z Pršánek. OK. No, ale teďka už se to rozrostlo i o takový ty srandy, co chtějí lidi, jakože primitivo stáčený z Itálie a sladký červený je blbost, ale lidi to chtějí. No a potom lahve samozřejmě. A lahve, to už musím pochválit hodně Lubku mojí, která do toho se docela jako začala to studovat, docela do toho pronikla dobře a nachutnávala to a jezdili jsme i na veletrhy a ochutnávali. Dělali jsme si nějaký kurzy ve Valticích, jak poznat dobrý víno a tak. A objednává to hlavně ona. Co se dneska prodává nejvíc? Na co lidi chodí? Na to stáčený nebo spíš lahve? Hele, stáčený je základ. Jasně. To ti řekne každý, kdo má tu vinotéku. Že na tom asi i můžeš vydělat něco, protože na to si dáš nějakou marži. A hlavně my jsme chtěli mít hlavně dobrý to stáčený, protože zase musím zmínit ty nusle, to si fakt pamatuju, že se to nedalo nikde pít. Až na tu Blatničku, tu zdravím. A takže chodí hlavně pro to stáčený, ale docela ku podivu musím zaťukat, i nám to říkali ty vinaři, že nám jdou dobře i ty lahve. Že, ale na ty lahve musíš ty lidi naučit, je to pro ně těžší, je to složitější, protože co to jako v tom je, no tady ví, to přečteš, ale musíš říct, že to je nějaký. No. Musíš to prodat. Musíš to trošku prodat, no. Ale teď teda to není, teď zas tak šefty úplně nejsou. Protože lidi začínají šetřit. A před Vánocema? No, bývalo to lepší, no. I nám to říkají, ale i nám to říkají ty vinaři, že tyjo, my toho vozíme málo teďka nějak, no. Tak uvidíme, jak to bude, když tak to zavřem, no. Máš tam jako taky velký jako sortiment třeba salámů, sýrů, oliv a takhle. No, to je zlo. S tím musí být jako hrozná starost. No, ale můžeš to furt jíst, ale mě to je zlo. No, mě zajímá, kdo se ti jako o to stará třeba, když... Já to jím furt po nocích. To jo, ale o to, když třeba chceš někam odjet. Máš někoho, kdo se ti o to stará, nebo prostě zavřeš? Jasně, je to koule na noze, s tím jsme do toho šli, jako když máš hospodu třeba, že jo. Ještě s tím tvojím cestováním, které tak máš rád. Je to tak, hele, jsme schopní to i zavřít na týden, možná nejdýl to bylo zavření 10 dnů, teďka v lednu budeme taky zavírat, ale furt musíš platit nájem, máš zavřeno a musíš platit nájem, takže to není sranda to zavřít, ale pomáhá nám tam máma moje, která je čerstvě v důchodu, takže má tam přivýdělek v důchodu, ale nechce taky být 5 dnů v týdnu tam a máme brigádnice, který se nám tak různě střídají, taky zahořejí, líbí se jim tam a pak nám řeknou, že už si našli jinou práci, takže je to těžký. Musíš li platit asi? No, platíme dobře. Já? No, ale kolik se mě neptej, to je jedna. Okay. Já akorát všechno podepisuju a půjdu za všechno do tepláku. Jo. Co jsem chtěl říct, jo, že to je taky těžký sehnat schopný lidi, no, ale ne, chtěl jsem říct, že to řešíš denně, no. Jo. Takže to je taky další taková práce, ale dobrý, jako zase, tam máš takový pocit, že tam děláš na svým, já tam bývám už taky jeden den, 2 v týdnu maximálně a ty lidi mám pocit, že mě rádi vidějí, my jsme tam na vesnici, že jo, no, tak jasně. Tam pokecáš, natočíš jim to víno a je to takový tvůj projekt, no, co mě poslední dobou v těch divadlech prostě chybělo, no, že tady dělám na nápadu někoho jiného. No. Není to vlastně jedno velké pokušení mít takový lokál. Mluvil jsi o tom jídle, ale máš prostě jako neomezeně zásob alkoholu v podstatě. Pokušení, no, ta vůle, viď. Teď musíš ochutnávat pořád. No. Jako nesvádí to k tomu pořád jenom chlastat? Svádí, no, ježišmarja. Jak s tím bojuješ? Jako? Tak mě to, musím říct, že mě to vždycky bavilo, to chlastání, ale teďka už stárnu, tak už je to pochlastávání, spíš tomu tak říkám. Někdy se přistihnu, jak to máme kousek, že jdu v pyžámku a pantoflíčkách do té vinotéky s klíčkem a tu lahvinku musím ochutnat prostě nějakou večer, jo? Protože ti přišlo nový víno a ty musíš říct, jak to chutná. Jasně. Hele, je to vůle, no, je to vo vůli, kterou já teda mám špatnou, no.
A žena mi teďka začala psát, tady o ní furt mluvím, to mi začala psát do kalendáře, do každého dne, co jsem pil. Nekecej. No, to je hrozná šikana, ne? A teďka to začala dělat až asi dva týdny zpátky. Řekla mi to asi předevčírem, že mi to dělá. Tak se podívej, jo. No a včera jsem to vydržel, včera jsem neměl nic. Fakt jo. No, jsem řídil totiž tak, celý. Tak dneska je to dobrý. A dneska jsem říkal, že neřídil. Ne, no tak hele, je to těžký, no. Jako mě, jako vážně, ti nedojde prostě alkohol. Hmm. Doma. Nikdy. Protože to máš prostě tamhle za rohem a je to jenom o tobě, no. Mně to chutná hlavně, já jako se nevožírám. To už, protože jsem na 2-3 dny prostě nepoužitelný a nebaví mě to, když se vstaneš a ti blbě. Mívám kocoviny, takže já se nevožírám. Ale mně to prostě chutná. Mně to chutná dát si dvě, ale jak ti dělá pusinka, teda. Já jenom o tom mluvím. Ne, já tady piju braníčka prostě, pěkně. Prostě dáš si film nebo něco děláš a u toho si dáš skvělý červený, tak je to dobrý, no, ale když je to každý den, tak je to možná problém, no. Ale Vojto, ty máš kapelu. No ježišmarja. Vagíny di Praga. Vagíny di Praga, pubertální hrozně. No na webu máte napsáno, že jste vznikli jako hudební sekce divadla Ztracená existence v roce 2004, kdy jste vystoupili s jednou kytarou, bicími a 8 zpěváky na zábavě v pražských Hlubočepích. 8 zpěváky na jeden mikrofon, nebo dva, tenkrát jsme se tak kolem něj, to bylo strašný. Hele, co bylo divadlo Ztracená existence? No to je právě ten dramaťák, pokračování dramaťáku na tom Gimplu. Z té střední. Z té střední. Jasně. Nás to furt bavilo, udělali jsme tam partu prostě asi na celý život. A když jsme odmaturovali a rozutekli jsme se po vejškách a po všude možně, tak jsme si řekli, že v tom budeme pokračovat. Nevím, jak vznikl už ten název, teda Ztracená existence, to už ti asi nikdo neřekne. Vím, jak vznikl název Vagíny di Praga, no, protože pojď. V té době byla kauza Kulínský, že jo? A byl to ten vtip, takže to je jenom takhle jednoduchý. Užít si zábavy jak Kulínský se sborem. To už nevím, jak to bylo, ale no. Takže to vzniklo v té době, protože my jsme jako Ztracená existence dělali na těch svých věcech, dělali jsme to pro kámoše, prostě amatérské divadlo a jednou za rok jsme udělali takovou vánoční zábavu pro ty naše kamarády, prostě mejdan. A chtěli jsme tam nějakou kapelu. A vlastně to vzniklo tak, že tak si pojďme zkusit nějakou kapelu, vůbec nic neumíme. Máme schopného kytaristu, můj bratr se naučil jakž tak žbubnovat, basák je příšernej. To je hrozný magor. No, kytaristi druhý se nám měnějí, teď je tam Jirka Hvězdoň, ten je skvělej, ten hraje i natahací harmoniku, no a my to zachraňujeme nějakým jako divadlem a zpívá nás teďka snad 7 a 8 nás snad. No. A ty jsi jediný profesionální herec z toho jako uskupení? Co se směješ, no jako jo. No. Já se dostiho, jo. Se byl tam jeden taky ještě Zdena, zdravím Zdenu, a ten pak toho nechal, ten vystudoval Vošku, potom dramaťáku a byl chvíli v Boleslavě, myslím, že byl v divadle, ale pak toho nechal a teďka dělá mluvčí plzeňského prazdroje třeba. Mm-hmm. Takže my jsme tam sama jako výborná společnost, jako právníci, doktoři a řádíme. No. A vy jste byla tedy jako parta teda kámošů z toho Ochotnického divadla, co spolu chodili kalit a jako ty koncerty vlastně byly taková jako záminka pro toto dělat? Záminka? Hele, nás to jednu dobu začalo bavit normálně víc než to divadlo. A což nedělalo zase úplnou dobrotu v tom divadle, protože v té kapele nejsou zase všichni z toho divadla, ale my jsme začali hrát na festiácích, prostě letních, takže najednou si jel na Mighty Sounds, na Sázava Fest, na Rock for People a mohl tam být zadarmo. Takže my jsme to tam jako zahráli, jo, protože nás pozvali, tak jsme zahráli, ale pak jsme si užívali celý víkend celý ten festiák a chodil si na Green Day, na Offspringy a na Prodigy a jako to bylo skvělý, no. A záminka, ani ne, nás to chytlo, my jsme dělali písničky prostě a jezdili jsme na ty festiáky, lidi chodili, teďka už je to, nám je 40, prostě je nás hodně, je těžký, to dá dohromady termínově? Dá dohromady termínově a nikomu se nechce moc dělat nový věci, to je teďka
poslední, co mě docela dost štve, že to trošinku stagnuje. I stárnou ty fanoušci naši, ty kamarádi, co na nás chodili, že jo, takže už hrajeme míň. Ale teďka 19. prosince se můžu pozvat. Mm-hmm. Do Futura tak hrajem se Čtvrtníčkem a Leošem Nohou s kapelou Buzerant, takže to bude zase veliký. Tak na to teďka zkoušíme dokonce. Včera jsme měli zkoušku. Nekecej. No, ale nechtěj dělat ten můj nový song, prostě nechtěj. Není čas, to nezvládnem, prostě. No. OK, takže ty jsi napsal nějaký nový song. Já píšu texty, no, třeba. No, na stránkách máte napsáno Prague Pussy Punk. Mm-hmm. Co vlastně hrajete? Stupid song, já tomu říkám stupid songy. Stupid songs. OK, a co od vás jako fanoušci na těch koncertech, které můžou čekat? Hele, asi zní to blbě, ale asi jako show. Mm-hmm. Živelnou show, kterou se snažíme zachraňovat to naše jakoby neumětelství. A ten chaos, takže my si vždycky něco připravíme, něčím chceme překvapit. Nesmí to být vždycky jenom kostýmy, to já nesnáším úplně, jak se z toho dělá karneval. Tak jo, teďka budeme za řezníky třeba převlečený, protože okay. Čtvrtňa má řeznictví, takže celý to Futurum bude v takovém řeznickém duchu. Jo, ale no, co od nás mají očekávat? Asi srandu. OK. Vy budete mít v roce 2024 20 let od vzniku. A to je pravda. Chystáte něco jako velkýho? Nějaké oslavy? 20 let? Chystáme, ale nevím teďka, jestli to tady můžu propálit. Tak nevím. Něco propál. Já ti to propálím teda tady. A pak mě kluci třeba za to zabijou. Ale nebo to tady zazní, ano, to tak propluje. No jako každý chystáme. Chystáme outučko. A dál bych to nerozmazával zatím, protože... OK. O2 Arenu. Na podzim. Dobře. Nevím, jo. Jestli to bude přímo O2 Arena, ale... Chystáme O2čko. Dobře, chystáte O2čko. To bych zůstal. Dobře, super. Hele... A bude to veliký, jako 15 let jsme měli v Lucerna Music Baru, bylo... Počkej, 15 let, kolik teďka slavíme? 20? Příští rok to bude 20. No. Takže 15 let byl v Lucerna Music Baru, bylo plno, bylo to skvělý. Pak jsme nějaký narození slavili na Parníku. My vlastně, tyjo, hrajem, jak už hrajem dlouho, tak musím říct, že na to, že to nikdo moc neumíme a že jsme vlastně docela jako na to pitomí a zpíváme falešně, tak ty lidi nás znají a něco už jsme zahráli, no. To je pravda, vidíš to. Super. Hele, no teď mě jenom šle, že to trošku stagnuje, no. Jak se stravuješ? No, tyjo, dobrý téma. Klobáse žroute. No, stravuju se blbě asi. Jako já mám rád, jak mám rád ten alkohol, tak ten si dáš takhle jako večer, tak si dáš jako tu skleničku a to ti udělá v pusince jako, teď bych si dal sejra, teď bych si dal nějaký salámek, nějakou olivu, nějakou tyčinku, nějakou bramburku slanou. Ty vole, to nejde. On nejde jasně. Furt takhle, no ale takhle žeru. Takže že by si hlídal třeba kalorie, nebo jako... No to nejde, no. Nebo jako asi jo, ale kdo by mi to hlídal? Jako to se někam píše, bys, nebo... No, tak jsou aplikace třeba. Ne, to je aplikace, já jsem na to marný, jako já mám sice prý dobrý telefon, ale aplikace ne. Neumím to s aplikacema, okay. Nesnáším to. Já se strašně stejská po starém mobilu, nebo ani potom, kdy mobily nebyly. V tomhle jsem hrozný. Jako dneska mě zbudil... V 7:07 ti volá, že by možná přivez víno. Ne, ty vole, kdybych neměl mobil, tak mě nebudí takhle. Jo, no prostě jsem se zbudil dneska blbě, no. Tak můžeš si to třeba vypnout, ty zvuky, jakoby na noc. A já jsem měl to zvonění vypnutý, no, ale pak jsem zjistil, že mi volal, že mě vůbec chtěl volat v 7 ráno nějaký bláznivý moravák s vínem. No to je jedno, ale o čem jsme to mluvili, že já jsem měl jednou i na 3 měsíce, že budu jít zdravě, tak jsem měl takový ty krabičky a teďka se k tomu chci vrátit, protože začínám ze sebou něco dělat. Hmm. Začínám běhat a cvičit, ne, cvičení mě nebaví, ale taky jsem chodívával do posilovny a tak. A kdybych jí měl doma, by to bylo lepší, protože dívat se na ty lidi, jak zvedají činky a dívají se na sebe do zrcadla, tak to já prostě nedávám. Vaříš? Nevařím, ne. Vůbec? Špagety. Špagety umíš? Špagety umím, ale že bych řekl, že jsou výborný, to ne. Ale dám do nich takhle tuňáka a tu rajčatovou konzervu, a pak to nakydám na špagety. Hele, a ty piješ ty čaje, že jo? Tu maču. Mate. Mate.
Yerba mate, to jsem si přivez z Jižní Ameriky, z Uruguay, z Argentíny, zalejváš to tou termoskou, máš to takhle, viď, a... ale hele, teďka jsem zase přešel na kafe, no, já to tak střídám. Jo, takže jdeš kávu teďka. Teďka jedu kafe, ale ty čaje docela nakopávají, ale už si říkám, že když jsem to pil jako furt, co to dělá jako vevnitř, to není úplně zjištěný, no. Jasně, no. No. Hele, ty na každém... Ale tu stravu, proč jsi se ptal na tu stravu? No, protože na každém zápase si dáš klobásu a pivo. Jo, takhle, no, jo, a to už nechci, protože já jsem zjistil... No, já si myslím, že to je úplně geniální jako koncept. Mně se to hrozně líbí na tvých videích, že prostě přijedeš a děláš takovou jako gastromapu těch českých stadionů a hal, že tam vždycky jako natočíš, ohodnotíš to, kolik to stálo, jak to chutnalo, jo, za kolik je pivo. Jo, lidi to hrozně baví, jenomže ty si pak, já jsem si pak uvědomil, že jsem za třeba říjen měl 8-9 klobás. A to asi není jako moc zdravý. Tak nemusíš to sníst celý přece, ne? A co s tím budu dělat, to vyhodím. No, jako můžu, no. Ale to je zase škoda toho jídla, toho zvířátka. To já chápu, no. Ale myslím si, že bys u toho měl zůstat, jako u toho konceptu. Jo, ne, blázni. Jako jo, všichni mi to říkají, no. Ale tak jako můžu to někomu dát, nakousnutý, že si jednou kousnu, no. Protože zase nechci, aby to zvíře umřelo zbytečně a hodil bych to do koše, jako na pražáka, takhle prostě. Nevím, no, a taky chci jíst méně masa vlastně, to, k tomu se taky dostávám od té doby, co máme pejska, tak prostě mě to dělá, je to pro mě složitější jíst to maso, no. Takže to chci taky omezit třeba. Viděl jsem právě, že v nějakém videu ti dokonce někdo z toho stánku přinesl tu klobásu zdarma. Děje se ti to teď jako u nás, že ti ty stánkaři to takhle donesou zdarma, aby se v podstatě zpropagoval? Děje, no. Ne, neptej se mě, to je neuvěřitelné, co se stalo vlastně jako s tím YouTubem nebo tak. Prostě. Lidi tě prostě poznávají takhle na těch stadionech jako... No i v Bile. I v Bile. Si kupuju rohlíky a přišla ta maminka, prosím vás, vy jste YouTuber? Říkám, no. Asi už se tomu dá tak říkat, no. A jakože nevěřila, že vy jste fakt YouTuber. A říkám, no a proč? Nebo jestli si se mnou, jestli se s váma může tady můj chlapeček vyfotit. Takže já jsem se tam fotil třeba teďka na hlaváku u rohlíku. A, takže no. Máš i mladé fanoušky? Jo, děti a fotbaloví chuligáni a je to zajímavý, no a je to divný hlavně hodně teda, jako vlastně pro mě najednou. No. Ty jsi vlastně postoval nějaké video o tom, že se chceš vrátit zpátky jako k fotbalu, že teďka trénuješ. No ano, to je pravda. Dal jsi nějakou výzvu. Mm-hmm. Co od toho vlastně očekáváš? Hele, nic moc, jako jo. Ne, jako, že se třeba dostaneš do formy? Nebo? Ne, očekávám o to ani ne nějakou formu, nebo že budu zdravý, nebo tak. Ne, já si chci prostě ještě zažít, zahrát si prostě velký fotbal 11-11, vrátit se k tomu, dát si teďka jaro pár těch opravdových mistráků, tak jako splnit si ještě ten sen, kdy mi to koleno a divadlo, koleno, že to nešlo zdravotně, divadlo, že na to nebyl vůbec čas, tak teďka si domlouvám, že bych to zkusil a já mám fotbalový sny, tyjo, jako kopu přes zeď prostě přímáky a zdá se mi o fotbale a vlastně jsem zjistil, že mi to hrozně chybí. Zrovna shodou okolností včera jsem si šel po dlouhé době zakopat a mohlo to být horší, člověče, nebyl jsem zase tak marný. Jo, a jakou pozici by si chtěl jako hrát? To nevím, to bude na nich, jako až zjistí, že jsem neohrabanej, tlustej a pomalej, tak jako tak nevím, kam mě budou dávat. Jako, no. No do obrany, to jsem zkoušel včera, taky není sranda, když proti tobě běží 20-letý hubenej kudrnáč, který to umí prostě no, s tím balónem. A když ho chceš třeba sejmout, když nic jiného nezbývá, tak tam tu nohu dáš, jenom že on už je jinde. No. On udělá dva kroky a už je rychlej, no. Takže jako bude to těžký a dal jsem si takovouhle výzvu, dávám ji schválně i veřejně na ty svý Instagramy, YouTube ven, abych... Závazek jako takový? Abych to veřejný. Vydržel. Mm-hmm. Ne ani, že bych tím jako lidem furt chtěl něco říkat, ale abych prostě nevyměk. Jo, a chodíš běhat teďka pravidelně teda nějak? No, snažíš se. No. Byl jsem na běžka. Kolik běháš? Hele, běhám jako... Máme být upřímný, věď. No. No jasně. Nejde mi začít. Vždycky začnu běhat, 3 dny běžím, pak poslední dny v tom týdnu třeba na to není čas, tak z toho vypadnu a zase třeba trvá týden, než vyběhnu znova, jo. Mm-hmm. Takže
pro mě je to hrozně těžké, ještě když venčím, ještě když furt musím venčit psíka, takže se snažím běhat s pejskem. A kolik uběhneš třeba? 5 kiláků dáš? Ne? No, tak 5-6 bych chtěl, tak 6-7, my tam máme dobrý okruhy, ale pak zase myslím na toho psíka, jestli to na něj není moc, protože někdo vyvenčit musí a venčit a pak jít ještě běhat, na to už zase není čas. Je to prostě komplikované. Pes to dá, no. Jenomže se někde zapomene, takže ty pak na ní zase čekáš. A jo, je to sranda, musím začít běhat, ale jako ještě abych se fakt rozběhal a chodil každý ráno, tak takhle zatím daleko nejsem a je to škoda. Hele, ale klobásu jsem si teďka v Hradci na fotbale dokázal nedat. OK. A to bylo... Ale včera večer jsem přišel domů a zbyla tam nějaká z vinotéky, takže jsem si pár količek nakrájil. To je hrozný, no. Čau. Čau. Hele, jakým sportům se ještě věnuješ? Vím, že máš paddleboard, jezdíš na paddleboardu, občas na tenis zajdeš. To není sport, ten paddleboard, to mě hrozně baví. Hele, mě nějak baví odmala voda. Mm-hmm. Jo, my jsme surfovali s bratrem, jako s plachtou, jezdili jsme na jachtařský tábor, takže plachetnice, všechny. Takže vodu každý léto do kánoje. Nevím nějakým, jestli jsem byl v minulém životě nějaký mořeplavec nebo námoří, mě hrozně baví lodě a baví mě voda. A proč o tom teďka mluvím? Protože jsem se ptal na paddleboard. No a paddleboard je, tam dám pejska a třeba na Slovinsku, ve Slovinsku na jezeře to bylo skvělý, tam objedeš takhle ostrůvek s hradem a hrozně rád paddleboardu, to je bezvaný. A nebo jsem byl i na Vltavě, svatojánský proudy pod Svabskou přehradou a ty si to večer takhle projíždíš a v létě a jdou ty ohně z těch chát a tramskej s pejskem a to bylo bezvaný. A tak to není sport. No, co mě baví? Tenis mě bá, squash je blbej, ten jsem chodil, ale squash je blbej na to koleno, to mi nejde už teďka, nebo se bojím hrozně. Hokej, rybník, no, lyžování, snowboard jsem taky jsem jezdívával roky na snowboardu, ale taky to koleno, jak už je tam jenom takhle, tak teďka už jenom lyže. Běžky mě chytly, čověče, protože jak jsem takový už taky starý, vole, tak já nechci stát tu frontu na tu lanovku a poslouchat Evropu 2, vole, a bejt v té, a pak to jako blbec zase sjet dolů a zase poslouchat Evropu 2 a zase pak jít nahoru. Takže já jsem propadl běžkám normálně, protože to je vodost pod hospodě a jedeš si. Krása. No. A kolo, inliney. Na motorce jezdíš, ale tak to není sport. A na motorce, no, ježiš. Máš motorku? A to miluju. To, hele, to je asi nejlepší způsob, jak si vyčistit hlavu. Já jsem kolikrát myslel, ten nápad musím dotáhnout, tak já pojedu na motorku, já to vymyslím. No, blbost, na motorce se soustředíš na tu jízdu a nemyslíš vůbec na nic. Mm-hmm. Jenom na to, aby si dojel, aby tě nikdo nesrazil, že musíš dát bacha, je to nebezpečný. Na těch českých silnicích je to hrozný. Ale já mám takovou cestovní, mám tam kufříky, já se i zbalím a na 3 dny třeba vypadnu. A jezdíš... Sám se sebou. Mm-hmm. A jezdím po Čechách. Nebo a jezdíš i takhle na zápasy třeba, nebo to jezdíš autem? Když jdeš točit na stadiony. No, tam bych chtěl jezdit na té motorce, ale většinou ty zápasy končej, že jo, večer a na motorce za tmy, to jasně. Zase není taková zábava, takže bych tam musel bydlet. Jako jo, někde jsem si sehnal třeba ubytko, ale jezdím autem a chtěl bych jezdit na motorce, ale byl by se to jako kombinovat. Takhle prakticky vymýšlí. Bych jel za tmy prostě z Brna, blbost. A nejezdím po dálnicích, nejezdím po hlavních silnicích. Já si dám prostě do navigace na řídítka, prostě okresky, jo, třeba nějaký pole a jezdím si. Super. Ale svůj osobní Instagram si založil v roce 2018. To byl ten příspěvek ohledně toho půlmaratonu. Fakt? No, tam jsem na to přišel. To si teda zaběhl. Gratulace. Ty máš taky TikTok a Instagram teďka z kotle. To mám k tomu YouTube, no. Baví tě to vlastně to dělat, nebo je to jako nutnost prostě? Ty jako... sociální sítě? Mm. Hele, dělám to proto, nebo vlastně je to promo. Jo? Já udělám video, který mě hodně baví, ten vlog z toho stadionu, nebo pokec s těma klukama o tom fotbale, ale pak vlastně ty na to video musíš upozornit, jo, a přitáhnout k němu ty lidi. A na to jsou ty sociální sítě, no. Jo, a to, že máš TikTok, na tom teda lovíš jako ty mladší? No, protože jsem zjistil, že... Jak to, že nemáš TikTok?
teď jede teďka TikTok, tyvo. Tak jsem zjišťoval, co to je TikTok, jako jo, protože a teď tam na mě vyskakují holky, který nesledují a oni tam nějak takhle tancují, jo. Asi to znáš, ty vole. Tak jako TikTok, no. No, tak to je TikTok. Takže já teda jsem tam vůbec neviděl ani jedno video, jako já to vůbec nesleduju, já tam třeba jenom taky postuju, jakoby no, tak nějaké věci. No. Ale musím říct, že to udělá třeba neskutečný občas čísla, že já tam dávám vlastně, já vždycky jdu na ten fotbal, nebo udělám ten podcast a udělám z toho takový trailer prostě. Který je před tím videem vlastně. Který je před tím videem a já ho použiju i jako, tady máte trailer a kdybyste to chtěli vidět celý, tak jděte odkaz na ten YouTube. Jasně. No. A vlastně tím pádem, jak se ty zápasy furt hrajou a já na ně furt chodím, takže mám furt jako nějaký obsah, tak ten jim tam dávám a musím říct, že i na tom TikToku se to docela chytlo, no. A teďka tam budu dávat to, jak jsem v zimní přípravě a jak nepiju pivo a nejím klobásy a furt někde běhám, no. No ty jsi teda v podstatě skoro full time YouTuber jako teďka. Prožil jsi teda jako obrovský boom. Nabalil jsi na sebe jako velkou komunitu lidí, kteří tě pravidelně sledují. Asi jo, no. Potkávaj mě ve vlaku a takovýhle věci. Rostou ti čísla jako blázen. Je to pro tebe vlastně spojení příjemného s užitečným? Že jako miluješ ten fotbal a užíváš si to a do toho vlastně jako to máš jako práci? Hele, vlastně jsem rád, ježišmarja, jsem rád, že to někoho baví. Jo, že vlastně kdyby na to nekoukali, tak si myslím, ty lidi, že by se stalo zase to, že mě to počase zase jako bude opouštět ten nápad a zase budu dělat něco úplně jiného. Pojedu s kapelou někam nebo pojedu na motorce do Mongolska. Ale tím, jak vlastně oni mi dodali takový jako, i mi to furt píšou, jo. Dělej to dál, hrozně nás to baví, tak ono ti to dodá tu energii a říkáš si, hele, ty vole, dělám něco, co někoho baví a hlavně, ty vole, to baví mě. Takže vlastně jo, příjemný s užitečným, no. Co se týče vstupenek na zápas, tak pochopil jsem, že něco si teda kupuješ sám, na něco dostaneš akreditaci. A teď se teda ale jako asi nějak jako děje, co jsem pochopil, že ty znáš lidi různě po těch městech, po těch klubech, to je super. A že tě zvou a ty lístky ti vlastně jako by zařídí. No to je neskutečný, oni mi napíšou na Instagramu, hele, já mám prostě lístek tady do Hradce, volnej, nechceš přijet? A říkám, hele, víš, že jsem chtěl jet a chtěl jsem se napsat o akreditaci, ale využiju ten tvůj lístek, tak děkuju. Jo, no. Takže prostě zrovna tam jako by přijede. Oni třeba jako chtějí, aby ty jsi natočil ten jejich klub jako. Jo. Jej, no, to mi píšou furt, no, ale to bych točil každý den někde a nebyl bych vůbec doma. No, jasně, že jo. No, takže a teď si ještě lidi musí uvědomit, že já jako na ten fotbal jedu, jo, mám zážitek, super, ale pak mě trvá třeba 14 hodin to sestříhat, jo, a najdi někdy 14 hodin, takže někdy to trvá třeba 4 dny, těch 14, 12 hodin si tam musíš někde najít, no. Ty si to teda všechno stříháš sám. Jak jsi k tomu přišel, nebo jak ses to naučil? Jako prostě podíval ses na nějaký tutoriál a začal si to zkoušet sám? Člověče, já jsem dělal no takový ty pořady a nějak sám od sebe, no. Jako na tutoriály a manuály já nejsem, prostě to mě nebaví. Takže prostě jak to šlo, tak si stáhnul z nějaký no, program. A já doteďka tam střídám v iMovie. Jasně. No, takže takže asi takhle, jo. To se mnou je. Tam vím, že takhle dáš mezeru, dáš to pryč, delete a dáš tam to další. A jedeš prostě. Takže možná proto mi to trvá dlouho, ale já se jako, je to se mnou těžký učit se nové věci a nové technologie, takže radši mám to svý starý a když mi to mění a aktualizujou, tak jsem na nervy pak. Tak třeba si najmout nějakého střihače. Měl bys no zase víc času jako. Je to v plánu, je to v plánu. Teď mám lepší počítač, takže to zrychlilo se to. To zpracování, ta střižba, jako vodost teda. A dost mi to ulehčuje práci, takže to je lepší, ale přemýšlel jsem o tom střihači, protože už jsem to nedával do toho ta vinotéka a divadlo. Takže jsem neměl čas to prostě stříhat. Ale teď ten počítač to zrychlil, no ale, že jo, musíš ho zaplatit, no. A to zatím jako. Takže výhledově jako jo, asi.
Výhledově jo, protože by se mi tam jelo líp na ten staďák vždycky, protože takhle tam jedu. Jo, to bude super, ale v diáři už nedáš, kdy máš čas to sestříhat. Abys to potom zase jako... A dívat se furt na tu svoji kebuli, vole, jak jí klobásu a něco tam povídá, tak jako 12 hodin se na sebe dívat. Je to řehole. Hele, viděl jsem taky, že jsi někomu děkoval za grafiku svých jako úvodních fotek na ty videa. To ti někdo začal dělat? Jo, já to mě oslovil taky, mě napíšou lidi a se s nima takhle domluvím, takže mi může psát kdokoliv. A on mi napsal, jestli by mi nemohl dělat prostě ty miniatury, tu grafiku, kterou já vůbec neumím. Takže takhle jsme se spojili a teďka mi postupně udělal i návrh na jako logo, třeba na tričko a že bych v tom chtěl pokračovat dál a časem, že by mi to i stříhal, takže mám takového svého Máru z Brna, zdravím ho, zbrojovák z Brna. A ten mi strašně pomáhá v těch technických věcech, které já prostě nerozumím. Patří pivo na tribuny? Jasně. Co to je za otázku, nebo? No právě k tomu se chci dostat, protože vím, že na některých stadionech platí nějaké jako jednotlivé zákazy. Viděl jsem třeba, když jsi byl v Pardubicích. To mě naštvali. No. A já jsem nebyl autem, rozumíš, takže já jsem si chtěl dát ty tři pivečka, kouknout se na hokej. No, a nemohl jsem na tribunu s pivem. Je to pro tebe vlastně ale pochopitelné, že jo. Třeba na těch derby jako proti tomu Hradci nebo proti té Spartě, třeba když přijedou jako na hokej. Je. Že tam jsou ty vratné kelímky, které prostě ti fanoušci jako můžou házet třeba na tu ledovou plochu. No, je to pro mě pochopitelný, nejsem magor, samozřejmě to pochopím, ale zase si říkám, třeba v těch Pardubicích za ten kelímek platíš 50 nebo 60 korun jako zálohu, tak si myslím, že by to tam lidi jako neházeli, víc. No, asi se to děje. Asi se to děje, no, přesně, no, takže asi vědí, proč jako, a Vojtík si tam natočil pivečko a jde a dědek mě vyhodil, tyjo, já si říkám, co se děje, a pak jsem zjistil, že tam je zákaz, při tom první třetinu jsem tam veselé pil pivo, asi mě neviděli, jo. A pak jsem zjistil, že opravdu tam lidi to pivo nepijou a musíš si ho vypít prostě v těch útrobách a na tribunu jít bez něj, ale děje se to jenom třeba v těch Pardubicích konkrétně, jenom na ty vyhecované zápasy, které jsou třeba se čtyřma týmama. A je to jako na celý stadion nebo jenom do kotle třeba? Ne, na všechny tribuny. No. Jasně. Abys to tam neházel, abys to tam neházel na ten led, no. Ale třeba ten zálohovaný krýmek, to ti řeknu, že třeba na fotbale, myslím si, že tam jako na ty tribuny můžeš i s tím zálohovaným krýmkem, který teda je pak už z docela dost pevného plastu, a házet to na fotbale na hřiště a trefit tím třeba toho hráče, to už není jako sranda. Pak no, a děje se to. No jasně. Pražská Slavie, především teda Tribuna Sever, má teď v poslední době jako velmi pěkný chorea. Sleduju, no. Je to něco, co třeba chybí i našemu jako nároďáku? No, našemu nároďáku hrozně dlouho chyběl kotel. To k tomu jsem se chtěl organizovaný, taky dostat. No, aktivní fandění, ale hele, to je téma, který já strašně teda prožívám. Teďka se to zlepšilo, ale já jsem toho plnej v tom, že tam je problém prostě úplně nahoře u těch lidí, kteří vedou ten fotbalový svaz, tu jako fotbalovou asociaci České republiky, protože jestli bys hledal nějakou organizaci, která všechno absolutně, co dělá, dojebe, to musím být zprostej už, jo, tak to je fačer. Jo, spousta dementů na jednom místě, který se tam dostali přes nějaký politikaření, přes nějaký kšeftíky, jsou to ty tlustý bafuňáři, no, můžou být i hubený, ale jsou tak tupí, vole, myslej jenom na sebe, nemyslej na fanoušky. A já jsem, dneska budeme mít podcast o tom fotbale, a já jsem strašně vytočený teďka, jak to tam vedou, no. Ale proč to říkám, jak jsem se k tomu dostal? Protože oni třeba, kdyby tam chtěli, aby ta repre měla kotel, tak třeba stačí vyčlenit ten sektor pro ty aktivně fandící a tam už budou moc jenom ty aktivně fandící, budou mít, nebudou tam prostě lidi sedět na prdeli a nebudou řvát na ty lidi, sedněte si na ty, co fandějí, sedněte si, my přes vás nevidíme. Prostě klasický kotel. Prostě udělat kotel. A děje se to? Možná můžu říct, že jsem se i docela, jako protože jsem to hodně propagoval, že jsem se možná o to i trošinku zasloužil. To nezasloužil, to kecám. Ale jo, tak jako mediálně si to nějakým způsobem jako propagoval. Ale já jsem to hodně, protože tohle nám strašně chybělo a byla to škoda, že to ta naše repre neměla, ale oni tam vzali teďka skvělýho kluka, Martina Kůrku, který dělal styk s fanouškama na Bohemce a tam se nějak
rozhádali a vzali ho na fačru. A on je teda SLO české reprezentace. On je SLO české reprezentace. Co to znamená to SLO? To je zkrátka v angličtině. OK, ale je to jako organizace prostě těch fanoušků? No, já jsem jí zapomněl, jak to je. A on mi to několikrát říkal a stejně si to nikdo nemůže zapamatovat. Nebo já určitě ne. A on je tam pro styk s fanouškama. Mm-hmm. Jo? A on to dal dohromady teďka během podzimu. V Moldavsku to bylo skvělý, v Polsku to bylo skvělý. Už i ty první zápas, poslední jak zápas, mluvíme, ne? S posranýma fanama, jsem chtěl říct. Jak jsme začali mluvit o fotbale, ještě pejme pivo, tak zatím máme jít zprostej, to je hrozný. To tady lidi vidějí mít druhý já. Ale tak tam to začalo a on opravdu ty fanoušky dává. To bylo v Plzni? V Plzni, no. A on ty fanoušky fakt dává dokupy, protože hele, ono to není stranda. Každý fandí někomu jinému, tam se sejde v tom koty Baníkovec, Spartan, Slávista, Plzeňák, Olomoučák, Brňák a mají fandit spolu, jo. Ještě jsou na třeba stadionu na návštěvě u toho Plzeňáka, který je zase nechce na tom svým normálně by se nejradši pomlátili a jo. Teď mají jako být... Takže jasně. Je nějaký represmín teďka snad jakože dobrý a jede to, no, ale všechny prostě serou ty bafuňáři, ty páprdové prostě na tom svazu. Takže no a dobře to nevidím. Ten kotel se teda ale jako povedl třeba v té Olomouci. Jo, skvělý. A tam je to tak, že jakoby... ti hardcore fans, prostě ultras by měli jakoby řešit z každého toho města, ve kterém se to hraje, tak ti by měli jakoby ten kotel nějak jako organizovat. Tak to, tak to myslel ten Martin, že by se vždycky domluvil s těma, hele, hraje se to v Plzni, hraje se to v Olomouci, tak já se domluvím s těma Olomoučákama. V Plzni to snad ty Plzeňáci vzali jako za svý. V Olomouci úplně nevím, jestli ten kotel organizovali jako fanoušci Sigmy, protože tam bylo hodně i jako fandů z Baníku, Bohemka, Viktor Kažiškov, tyjo, jako všichni odevšad, nevím přesně, jestli tam, to bych kecal, jo, jestli to bylo úplně domluvený s těma domácíma fanoušky, ale v Plzni vím, že jo, že se fakt domlouval jako s plzeňskýma fanouškama, kteří si řekli, jo, tak my vám ukážeme, ale taky jako jo, nefandili to jenom Plzeňáci. Jasně. Ale... No, ale ten kotel tady prostě řadu let jako nebyl. Té reprezentace. No, on byl předtím takový fanklub jako před covidem, fanklub české reprezentace. Docela jako, to nebylo úplně špatný, já jsem normál takový, já nejsem žádný ultrasák. A tam ale zase to podporovali tyhle ty páprdové, že jim kupovali vlajky, kupovali nějaký bubínky a to jako fanoušek nechceš být placený. Chceš si to vybrat mezi sebou, jo, chceš to mít jako takhle za svý a nechceš být jako najmutej. Ale to pak nějak umřelo, pak byl projekt Vlajkonoši, to byl ultras jako český reprezentace a ty se tenkrát nějak nepohodli s tím svazem, takže začali dělat kotel český repre do 21 let. Mm-hmm. Ale tam to teďka nějak tak trošku zkomírá, občas to udělají, ale oni jsou to většinou Moraváci a ten svaz prostě tu 21 dá do Budějovic, takže oni tam jako... Hážu ti klacky pod nohy, je to, jasně. Je to hrozný, a jestli chceš prostě vidět spoustu blbců, tak jeď na Strahovdo a podívej se na fačer, tyjo. To je... No ale, jasně, ale teď už teda nějakým způsobem jsou ty pozitivní kroky k tomu, aby prostě v tom červnu, v tom Německu, prostě měla naše reprezentace jako kotel, myslíš, že se to stane? Jo, a myslíš, že se tam ty kluci dostanou, ty, co tam chtějí dělat ten kotel, když udělali takovouhle losovačku volísky, kde si mohl dát 150 mailových adres a mohl si se dostat k těm lístkům, to prostě úplně posrali celý ten los o ty lístky, takže já vůbec nevím, jako kdo se do toho Německa na ty tribuny dostane. Protože to nahrálo ten systém, který oni úplně dokurvili, tak to nahraje spekulantům. Už je toho plný bazoš. Jasně. Jako jo, 50 tisíc za lístky do Hamburku, do Lipska, na Portugalce, na Ronalda. Fanoušci, to strašně to leštve. Protože no, demence, diletantství, amatérismus. Já jsem úplně... Ale fakt, jako nehraju. Hruza. Hruza. Takže já si myslím, že tam asi kotel nebude, no. Protože jako jo, nějak se fandit bude, já se tam snad dostanu, doufám. Já musím zase, jak jsi říkal, že mi když tak píše někdo z Hradce, že by měl pro mě lístek, tak já jsem dal nějakou výzvu a fakt mi napsali dva kluci, takže já už na dva zápasy lístek mám.
Děkuju, protože mě nevylosovali, no. Jasně. No, jako, a jak mají vylosovat pak ty kluky, který tam budou dělat kotel? To musíš mít hroznou jako kliku. No, to se asi nestane, že jo. No, třeba jo, no, ale že by tam všichni prostě, který chtějí aktivně fandit, byli vylosovaný, to se asi nestane, no. Tak je to smutný. A je to smutný. Ale co pyrotechnika na stadionech? Ta je oficiálně zakázaná. Kde je pro tebe ta červená čára? Že to je jako celý v pohodě, dokud se to nezačne házet na hrací plochu? No a taky se třeba stane, že to někoho popálí, no. Takže jsou známý případy, kdy máš plastiku tady na plecku, prostě máš tam prasečí kůži, protože tě popálila to pyro. Ale jestli se mě ptáš pyro na stadionu, ano, ne, tak rozhodně za mě ano, protože to vypadá pěkně a máme to všichni rádi. Jasně. Ale je to kontroverzní téma, protože je zakázaná, takže ty se musíš zahalit, že jo, nesmějte vidět pak na kamerách, že držíš prostě ten oheň, že jo, protože by si měl zákaz, no a klub pak za to stejně platí pokutu. Hele, je to takový na hlavu. Já bych to povolil a zase nesmíš být ožralý a někoho popálit. No. Je to složitý s tou pyrotechnikou. Ale zatím tak, jak to jde, dával bych malý pokuty klubu, dokud se nic nestane, nebo bych nedával vlastně žádný pokuty. Jo. A ty kluci už se asi zvykli, nebo i holky teďka, si zvykli na to, že prostě jsou zahalený a ono to vypadá dobře, i když máš tu masku. OK. Ale co říkáš na rasistické povolávání na stadionech, na hráči, na pleti? To nesnáším. No. Dobrý. To nesnáším. Děje se to a já to nenávidím a myslím si, že asi kdo mě zná, tak asi může vědět, že když je můj kamarád Afroameričan Maxim, pan Lízátko, zdravím, chodí k nám do podcastu. On je spíš Afričan. to je velký Afričan. Je prezidenty ve Beninu. No, tak asi jako jsem proti, rozhodně. Jasně. No a to je, jako to mě sere hrozně, no. Hele, jaké jsou vlastně reakce fanoušků na tebe, na to, že točíš třeba? Každému se to asi úplně líbit nemusí. To je správná otázka. No. Vybíráš si předem, jako koho třeba oslovit, nebo jako koho jo, třeba jo, netočit jo, jo, a takhle? Jo, to se snažím. Jako, to je základ točit toho, kdo chce, aby byl natočený, a ne toho, kdo nechce. A třeba do kotle já už vůbec nechodím s kamerou, protože v kotli se netočí. To je hlavní pravidlo a to jsem vždycky respektoval. Nebo vždycky. Ono se ty vole kolikrát stane, že mě a pojď k nám do kotle a najednou jsem s kamerou u bubnu a jako děje se to na hokej, protože ty hokejoví fanoušci jsou přece jenom trošinku jako jiný než ty fotbaloví. Ale do kotle s kamerou to ne a kamera do kotle jako nepatří. Že kotel točíš prostě z dálky? No, z dálky a to by jim snad vadit nemělo. A taky asi musíš mít nějakou rozlišovací schopnost, co jakoby natočit a co ne a co vlastně potom do těch videí dát a co ne. Jako sice máš ten kamerový systém na těch stadiácích, ale i když vidím, že tam je samozřejmě bych zveřejnil něco, co toho člověka může stát zákaz třeba chození na stadion, tak to tam asi nedám. No. A to se dějou tyhle ty věci. No. A pak jako jo, vím, že třeba když mluvím do té kamery na té tribuně, tak za mnou jsou asi lidi, kteří tam sedějí třeba a který by jako v tom videu být nechtěli, tak se to snažím točit třeba mobilem, který dokáže zaostřit jenom mě a oni jsou rozmazaný. Jasně. Na to se snažím myslet a strašně se snažím dělat to, abych fakt točil jenom toho, kdo s tím souhlasí. No. Kolik vlastně třeba procentuálně toho obsahu do těch videí nakonec dáš z toho, co natočíš? No, takových 60% třeba. Tam nakonec jako ve finále. No, nakonec je. Já se snažím, to si vždycky říkám, toč toho míň. Teda já přijedu a zjistím, že mám natočenou hodinu a teď z toho mám udělat 15 minut. No. Takže stříháš prostě těch 14 hodin. No. Takže se snažím to natočit už míň třeba. Ty máš Hero Hero. Hodně lidí to dráždí.
No jasně, ale už jako ale už roste ti to nějakým způsobem. Jakou výhodu mají ti lidi, kteří ti takhle finančně podporujou? Hrozně moc jim za to chci poděkovat. Hele, je to 5 euro, je to 120 korun. Když si to vemeš, to jsou dvě piva na tom fotbale, jo. Jasně. A stejně to lidi dráždí. Ale jako hele, já, když jsem poslouchal nějaký podcasty nebo se díval na videa, tak mě to vlastně taky vždycky naštvalo, že to nejlepší pak máš na Hero Hero. A nikdy jsem si to nezaplatil, se přiznám, jo. Ale já to tak nedělám. Já tam nedávám to nejlepší na Hero Hero. Ty, co normálně se dívají na YouTube a Hero Hero nemají, tak vlastně uvidějí skoro to samý. Jo. Na Hero Hero je toho víc. Možná pro někoho míň třeba zábavný, jo, protože je to delší. Na YouTube je to takový trailer vlastně a tam je skoro všechno, co jsem ten den natočil na tom Hero Hero. I dlouhý rozhovory a tak, ale snažím se pro ně jako tam dát úplný maximum. A hlavně, co je podle mě pro ně třeba důležitý, tak teďka dělám to, že třeba teďka ve čtvrtek půjdu na hokej a v pátek už to uvidějí na Hero Hero. Takže to aktuální, jo, protože spousta z nich byla na tom hokeji a v pátek už to uvidějí. Kdežto na YouTube ten jedu podle nějakého programu, abych tam nedával ty videa třeba nahodile, tak vím, že mi dobře funguje video v pondělí nebo v úterý, tak tam prostě bude pozdějiš a zase mám nějaký v zásobě, takže tam jde podle programu a takže tam je se zpožděním. No. Jo. Ty máš taky svůj merch, teda trika z kotle. No merch. Tak no, je mám merch, jedno triko, ne? No. No jasně. A pár velikostí. OK. No je to od SK po XL-ko nebo? No je to od SK po XXXL-ko, protože moji fanoušci jsou nadrozuměrný, jsem zjistil, takže spousta jich mi napsala, že bych chtěla ty velké velikosti, které jsou teda momentálně teďka vyprodaný už. No. Kde se to lidi můžou objednat? Na mým mailu skotle@seznam.cz. Tam ti napíšou adresu. No. Chceš ho vidět, to triko, jak vypadá, já jsem ho zapomněl. Můžu ti ukázat na fotce. No a to bych hledal teďka dlouho fotku, ale že jo. No prostě, tak já ho tam potom jako dám. Aha, dobře. Aby to bylo vidět. No. Takže ti napíšou a až ti zaplatěj, tak ty to jdeš na zásilkovnu a posíláš. Jo, normálně mi to přistane na účtu a máme ve Vinotéce zásilkovnu taky. Jo, vlastně. Takže já vlastně to tam hned posílám. No. Příjemné zúžitečné. No vlastně jo, no. Náhoda taková. Ale ten merch, hele, jako já jsem do toho byl. A to je první věc, kterou jsi dělal? No jasně. Jo. Já byl jsem do toho trochu natlačený, jako budeš mít merch. Já jsem si zase neměl o sobě nějaký mínění, že by si někdo koupil tričko s nějakým mým brandem, se tomu říká. Jako tou skotle se stalo vlastně jako nějakou značkou a vlastně asi jo, ale no je to zvláštní, no, že mi to nenapadlo, že by to takhle mohlo být. A už jsem udělal druhý dotisk, který čekal, ale nevím, jestli v tom budu pokračovat. Je mi to trošinku taky trapný. A tak jako když to fanoušci chtějí, tak proč bys jim to nedal, že jo? No a ještě jich pár doma mám, tak nevím zase, jestli to chtějí tolik. Dobře. Ne, jo, chtěj. Jo. Viděl jsem taky billboard z kotle, tady ve Vršovicích. Ne? Kde to bylo? V Krči. V Krči? Je to v Krči. Tak to jsem si nějak spojil možná? No, nebo jestli tady druhé. Já si myslím, že to bylo tady i. Ne? Jakoby, myslím, že jeden jenom. No, Otakarova, ale jak je. No to je jedno, prostě byl billboard z kotle. To nebyl tvůj nápad, že jsi zaplatil jako billboard? Jako... Ne, tyjo. Mně to přišlo zprávou na Instagramu od nějakého kluka, který ho neznám. Hele, jel jsem do školy a hezký billboard. A vyfocený z autobusu. Já si říkám, tak dobrý. Já jsem měl nějakou práci. A takže jsem to nějak neskoumal a jenom jsem mu napsal hezký Photoshop. Jako jo. Dobrý. A za dvě hodiny prostě jsem se tam podíval znova a on mi píše, a to není Photoshop, to já jsem vyfodil z autobusu, je to tady a tady, na této ulici. Si říkám, to je nějaká blbost, ne? A posílám to těm klukům z toho našeho, co se mnou udělali ten podcast, a tak jsem jim to posílal, hele, nám někdo, jako vůbec mě nenapadlo, že by to třeba mohli zatím stát oni, jo. Nám, a tak jsem pak asi si říkal, asi nějaký fanoušek nám zaplatil prostě billboard, to není možný. A z nich vylezlo, že mi to dali k narozeninám a že jeden z nich se k tomu nějak dostal, že mohl mít jako možnost skoro zadarmo si udělat billboard. Tak mi to dali k Vánocu. Nebo? Byl snad jeden, myslím, no. Ale ten šok, a pak jsem se tam měl
podíval, mám, vyfotil jsem se tam s nimi a byl to jako dobrý dárek od nich, no. Ale ty kluci, teda musím říct, že mě to s nima baví, kecání o tom fotbale, protože už mají vykrystalizovaný nějaký svoje přezdívky, takže tam je pan Magor, pan Chytrej, pan Lízátko a stává se jim, že jim prostě přijdou chlapi nějaký vyměnit nějaký plynoměr nebo zkontrolovat to. Je, pan Chytrej, tyjo, nebo pan Chytrej dělá u nás v bance. Takže lidi poznávají a je to taky dobrý, no. Hmm. Ale ty jsi teďka začal vlastně a vydal si pilot z Kotle Fuck Ups. Jo, jo. Máš tam napsané věnující se známým a méně známým kauzám, kriminálním případům, rvačkám, tragédiím, prostě tomu, co se kde na fotbale, ale třeba i na hokeji úplně nevydařilo. Prostě, první prostě, díl je vlastně o ději kultovního filmu Proč. Mm-hmm. Budeš to nějak pokračovat, nebo je to něco, je to jeden z těch tvých geniálních nápadů nových? Je v tom konceptu toho Skotle? Je to nápad už z léta. Mám připravený prostě povídací video, kde já sedím s mikrofonem a vyprávím, jak to bylo tenkrát, protože ten film Proč třeba, je tam taková nějaká umělecká licence, nebylo to tak úplně, jak se to ve skutečnosti stalo, tak já jim říkám, jak to opravdu bylo, zjistím si o tom informace a je to povídací video prostě takový, který můžeš třeba poslouchat spíš audio, než se dívat na tu moji bambuli. Ale byl to nápad z léta, jo, okurková sezóna, že budu dělat tyhle ty videa, že tyjo, ono to taky trvá strašně dlouho udělat než to video. Než si udělat vlastně, no, že jo, i. A mám dva díly, myslel jsem teď, že touhle dobou budu mít už 10-12 a chci to dát na Vánoce, chci udělat další. Ale teda najít na to ten čas. Baví mě to, ale... Někdo by chci ti říct, že v tom chci pokračovat. No. Někdo ale... by to mohl zpracovávat a ty bys to jenom potom namlouval. A mě to baví i sepsat. Jako jo. Vlastně tam sedíš den u toho počítače a celý si to napíšeš a pak se to snažíš nějak namluvit. No. Ale jo, chci v tom pokračovat. Protože těch kapitol, ty vole, těch příběhů a lidi mi napsali na to první, že je to docela, teďka bude druhej před Vánocema v bitce na Balkáně a že je to zajímá, že se díky mně i jako dost věcí z toho dozvěděli, který třeba, co třeba nevěděli, tak proto to dělám. Je to hlavně pro ty asi mladší lidi, než jsem já. Po velikých peripetích jsme se teda dokázali dostat nebo postoupit na Euro do Německa. Na odstřel byl dlouhou dobu trenér Šilhavý. Pak tam vlastně byla ještě kauza Belmondo, kdy naši tři čeští reprezentanti šli trošku slovo. Pokalit. Já se z toho saranda, mě to hrozně urazilo. Do vyhlášeného olomouckého klubu. No. Jak jsi to vnímal? Tebe to sralo? Ne, hrozný, já to nemůžu slyšet. Teď se furt říká Belmondo, dělá se z toho saranda. Hovno, ty vole. Úplně nasranej, úplně vytočený. Ještě teďka. Nemůžou tohle udělat nikdy. Já od malička fandím české reprezentaci. Fakt jako. Strašně to prožívám. A ty tři... Kluci. Děkuju, protože nechci zase, to se zase na mě... Oni mě za to lidi nadávali, že to hrotím a že jsem se zbláznil. Ne, ty vole. Oni dokážou jít, ať si chlastají, ježišmarja. Ale dva dny, jako před Hele, zápasem. Jo, v pohodě. Ať se chlastají s masérem, ať se klidně ožerou, úplně. Ale ať tě nikdo nevidí. Ať tím nedávají fanouškům. Jako to byl fanouškům signál, že jim je to úplně u zadku. Jo. Krotičně, jak se mluví o fotbale, emoce mě ovládnou. Tak jako jdeš do klubu největšího v malém městě, kde jsou vlastně všichni pak v tom klubu, každý si tě může vyfotit, seš ožralý, že netrefíš do taxíku, za dva dny, kdyby to byl zápas OK, nějaký méně důležitý, ale tohle byl zápas pro mě to byl zápas roku, protože ten, když posereš, tak žádný euro v Německu, jo, mohla by být baráž možná, tam bychom stejně nepostoupili, tak bychom prostě do toho Německa na to mistrovství Evropy třeba nepostoupili, jo. A je to hrůza a je to blbej signál i pro ty fanoušky, že jim jsou prostě u. Jasně.
No většina fanoušků to takhle nevnímalo, třeba, ne. Že jo, bylo obrovský jako pokřik po tom, co jsme postoupili, no. Všichni s náma, Rob Belmont. Jo, já jsem pak s klukama se viděl a tohle jsem jim přesně říkal, co říkám tobě, že jako jo, dobrý, všichni jsme rádi, že se postoupilo, ale tohle jako, to mě strašně vytočilo a doteďka jsem na to strašně alergický. A doteďka teda dostávám zprávy a zkazy, že jsem se zbláznil, že doteďka jsem tě měl rád, ale na toho Kuchtu a Coufala a Brabce, jako bez Coufala, že by, protože já jsem řekl, že bych je už v té repre nechtěl nikdy vidět. Mm-hmm. A zatím to, si není to vlastně, jo, není to vlastně dost radikální postoj. A jako... měknu, to víš, že jo, jo. Ale já jim klidně v tom klubu budu fandit, jo, když teďka Kuchta porazil ze Spartou Betis, tak jsem fandil, vůbec mi nevadil, že tam byl na hřišti, Coufal nejlepší back v Premier League, super všechno, jo. Brabec někde v Řecku, ty vole, to zase nesleduju, ale ten ani v repre bejt už teďka ani nemusí, jo, ale já klidně to zvládnu. Celý to mistrství bez těchhle těch dvou, bez o tom třetím, jo, tak i ten třetí a ten se tam asi nedostane ani potom, ale ještě po této aféře. Jo, takže mi lidi píšou, pak jim stejně budeš fandit. No budu, no, když mě nový trenér postaví i za to, co provedli a bude mu to jedno, tak já to budu respektovat, ale je to pro mě těžký téma a v repre pro mě je to velký problém je vidět v tom repre dresu tyhle tři. Vlastně ty jsi byl jeden z kritiků trenéra Šilhavého. A umírněnějších. Ten z toho ale vlastně nakonec vyšel jako totálně jako pán, protože vlastně stejně by ho pravděpodobně odvolali. On jako může říct, jo, tak dostal jsem vás na euro a prostě teda jako končím. Jako skončil vlastně i pro tebe on z toho jako vítěz? Jo. A mě vlastně pak spíš štvalo, nebo předtím, než skončil, tak mě štvalo hodně to jeho vystupování, to, ta komunikace, kdy on někoho nominuje, pak ho vlastně nenominuje, pak on dá teda o víkendu góla, tak ho teda na ten zápas zase nominuje. Už se v tom tak strašně plácal, že už ti pak ho bylo i líto. No, takže skončil jako vítěz, jo, ale měl skončit už dřív. Měli prostě mít koule, zase se dostáváme k těm nahoru, k těm páprdům vole na svazu, který ho měli odvolat po té Albánii a měli hlavně už mít plán B, jasně připravený, a ne to teďka patlat, jak to patlají teďka, to se zase dostáváme k tomu mýmu nasrání. Chystáš něco speciálního na to euro? Ty už si teda říkal, že tam jakoby na lístky na ty dva zápasy máš do toho Lipska. Mm-hmm. Chystáš, nebo prostě bude jako klasický jako vlogování? No, hlavně chystám ještě předtím, vidíš, já jsem musel dát tu výpověď v tom divadle, protože ještě předtím, než je mistrovství Evropy ve fotbale, tak je hlavně u nás v Čechách mistrovství světa v hokeji, v Praze a Ostravě, květen, že jo. A to by nešlo. To chci celý zažít a najednou bychom hráli semifinále, finále, třeba, nevím, ale a já bych tam měl prostě divadlo, který neovlivním, a když mě tohleto teďka tak naplňuje a baví a žiju tím, tak by to nešlo. Takže i to byl důvod, proč odejít z toho divadla, ale mám plány na to mistrovství světa v hokeji. Chci být skoro každý den v nějaký fanzóně mezi fanouškama, protože na staďák se dostanu možná jednou, dvakrát uvidíme. Jeden lístek mám a jestli se ke mně dostane ještě nějaký další, to tak je o to strašný zájem. Ale chci dělat takový pravidelný vlogy s fanouškama z těch fanzón. Mám pracovní název 10 milionů trenérů, protože každý v téhle zemi je trenér a chci každý den toho mistrovství rozebrat, ale i třeba v Ostravě, kde budou Poláci se Slovákama, budeš tam to bude žít, jo. No, ze Švýcarama se chci pobavit, s Kanaďanama, jestli přijedou. Němci tady budou pít spoustu piva určitě, takže to možná, jako bude to sranda, no. A na to euro, na to euro, jestli jsi se ptal, tak vlastně jakoby to samý, ale tam si myslím, že nebude čas být furt v tom Německu, ale hlavně by to bylo dost nákladný, takže tam se pojedu podívat na ty tři zápasy, na dva lístek mám, na toho Ronalda, na ty Portugalce třeba bych chtěl být v tom Lipsku v nějaký fanzóně, nebo prostě v ulicích určitě s fanouškama a po hospodách. Sázíš na zápasy? Málo. Jako moc to neprožívám, to sázení, protože mi nejde vůbec. No takhle,
Jsi v plusu, nebo jsi na tom jako všichni? No jako všichni, jo. Jako to je starostí a už mě to trošku štve, protože já jsem nevyhrál, hele, já jsem nevyhrál. To je roka půl. Mm-hmm. Ale protože sázím třeba jednou, dvakrát měsíčně, jo. Takže sázím málo a sázím malý částky. A chci možná sázet víc, protože mě to začíná bavit, ale nebudu určitě nějaký blázen, který by na tom byl závislý, protože jako si zase nechci ty penízky, aby se rozkutávali jen no, tak. Ale teďka ti musím říct, že mi to málem vyšlo, kdyby v Trnavě nepadl gól v 96. minutě, tak jsem za kilo vyhrál přes 2000 něco. Mm-hmm. A to jsem tam měl hodně zápasů. A to mě zase trošinku jako nahlodalo, no tak si zase vsaď. Jasně. No. Hele, ty máš nějakou spolupráci s Fortunou. Já jsem viděl, že jo. Děláš nějaké soutěže i jako na Instagramu. Jak ta spolupráce funguje? Ta spolupráce funguje tak, že jsme spolu domluvení, že budou ve vlogu jednou v měsíci a tam si i vsadím, abych jako zpropagoval, že jo, fanoušky upozornil na nějaký zajímavý kurzy, na co si taky můžou vsadit a hlavně oni se mnou třeba prožívají to, že já tam dám tu live sázku, přijde tam střídající hráč, jo, a já si řeknu, hele, teďka ten chorý třeba dá góla a vsadím tam zapade, ono mi to většinou nevyjde, ale je tam jedno video takhle s Fortunou měsíčně a pak dělám takový kvízy, fotbalový, to mě baví. Mě baví vymýšlení těch otázek a lidi se mnou můžou na Instači si zahrát fotbalový kvíz, někdy to děláme i v podcastu na YouTube a tam od Fortuny mám ceny pro ty výherce, když si udělají účet u Fortuny, tak můžou vyhrát první 3 500. A to dělám tak nepravidelně. A ty potom dostáváš měsíčně od nich nějaké peníze? Ne, ne. Jo, za to, když jsou za ty kurzy ne, teda za ty kvízy ne, ale když jsou jednou v tom videu za měsíc, tak to jo. Jo, ty teď připravuješ nějaký divadlo o fotbale, je to tak? Ježiš, no, to je pravda, no. Děje se to nějak? Bude to? No, to je smutný téma, protože, jako jo, připravuju to, ale ne, víš co, není to smutný téma, protože já se toho jen tak nevzdám. Napsal jsem scénář, který si myslím, že není úplně blbej. To je blbý, když to o tom řekneš, o tom sim. Jo, ale je prostě pro moc velký obsazení. A bohužel to tak je myšlený a nedá se to změnit kvůli nějakému konceptu a tomu nápadu. Takže jsme zjistili, že je nás v tom hodně a že je hrozně velký problém se sejít a bejt v jednom, na jedný zkoušce prostě v tolika lidech. Všichni. Je to skoro nereálný. Už jsme odložili teďka, mělo to být v lednu, to mělo mít premču, odkládáme to na konec března, ale furt si píšeme, zrovna včera to vypadá, že to asi padlo. No. A to je Spartu tvojí kapelní? Jo, jo, to je s tím naším amatérským divadlem. A možná do toho přizvu, jestli se nám to bude rozpadat ta sestava, že bych do toho přizval i lidi jiný, jako zvenku. Ale no, je to těžký to dát dohromady, no, protože už to mělo skoro být hotový. Ale mám plán B. O kterém teda nevím, jestli mám mluvit, ale tak, a jo, že by se to dalo třeba natočit jako nějaká minisérie. Jasně. No tak nevzdej se toho a ono to klapne jako všechno. No tak uvidím, no. No jako jo. Hele, kdyby všechno klaplo, no, to bylo bezvadný. Ale samozřejmě klapne jenom toho pár. Jasně. Hele, pivo do pito. Díky moc, že jsi přišel. Díky za pivo. Díky.